Tak, vás tu vítám na přednášce o FPGAčkách. Co tak koukám, tak tam jsou asi dva noví tamhle vzadu akorát, že jo. Tak já si vás budu hlídat, vás dva, abyste neusnuli. Kdybyste náhodou měli tendenci usínat, tak buď odejděte, nebo mi dejte vědět. Tak, jinak teda je to součást vlastnířských střet, je teda otázka vzhledem k tomu, jaký je tam poměr lidí, tak jestli má smysl to říkat. Vy dva tam vzadu, víte, co to jsou vlastnířské středy? No, fajn, tak tohle je prostě jedna z nich, aspoň to budeme mít rychlejc. Ale sovo. Tak, teď tady mám jeden slide, ne o mě, ale o nás, protože je to takhle prapodivně na dálku, takže mi s tím bude pomáhat ještě Vojta. Oba dva z Bastlírny, oba dva kolem elektroniky. Já jsem aktuálně asi 1000 km od Prahy, proto tenhle ten nesmysl se vzdálenou hlavou na monitoru. Taky s tím souvisí trošku režim, který bude jiný, než když tam u vás někdo sedí. Já vás celkem dobře slyším ze sálu, ale musím mluvit jenom jeden z vás. Tudíž pokud mi někdo budete chtít něco říkat tak, abych vám rozuměl, tak ostatní u toho musí být ticha. Takže to se když tak pak dohodněte, když by chtěl někdo něco prohlašovat. Ano, IT se hlásí. Tak je to fajn, IT jsem teďko slyšel dobře, takže když se budete takhle přihlašovat o slovo, tak je to celkem fajn. Když bych se vám začal sekat, tak mě Vojta zastaví mávnutím do kamery a tamhle chlapci vzadu to zkusí nějak pořešit. A snad se to nestane a když by to vypadlo úplně, tak to dovod vykládá Vojta, protože on je seznámen s prezentací i s tématem a všechno skvěle umí. Tak. Co nás dneska čeká? Mám tady asi 45 slajdů, takže se některý z nich pokusím vzít poměrně hodně rychle, spíš jenom jako úvod. A u některých se vás budu ptát, jestli vám ty témata něco říkají nebo ne, abych věděl, jestli se u toho vůbec mám zastavovat. Ať se pak dostaneme taky třeba k něčemu záživnějšímu. Na začátku se koukneme do logiky, do digitální logiky, aby jsme vůbec věděli, s čím pracujeme. Pak je důležité taky poznat nepřítele, takže se koukneme, co se dá použít místo FPGAček a tím se plynule dostaneme k tomu, k čemu se dají použít FPGAčka a na co jsou dobrý. A to je v podstatě to zelený, ty zelený slajdy, to bude to nejdůležitější, co z téhle přednášky byste si měli odníst. Tam je těch slajdů asi jenom 5 nebo 6 a je to v podstatě ta základní informace o tom, co FPGAčka jsou a k čemu jsou dobrý. To když si odnesete, tak to bude úplně bohatě stačit. No a pak se podíváme, jak se takový FPGAčko programuje, co to všechno obnáší. A pokud se mnou vydržíte až do červené sekce, tak se podíváme i na to, co v tom FPGAčku vlastně je a co se v něm vlastně děje, když ho nějakým způsobem naprogramujete. Tak, jinak ještě dopředu řeknu, já tam pak později budu rozebírat, jaký jsou různý výrobci FPGAček. Jedny z největší dva výrobci jsou Xilinx a Altera. Já to budu říct, snažil jsem se tu prezentaci dělat tak, aby to nebylo závislý jako na žádným výrobci. I když ono je to hlavně ta terminologie většinou závislá na výrobci, protože každý ten výrobce si to pojmenovává trošku po svým ty věci. A protože já dělám hlavně se Xilinxem, tak se budu odvolávat na Xilinxe. Máme taky demoboard se Xilinxem na stole, na který možná nevidíte, ale vám ho takhle dokážu ukázat na plátno. Tam byste viděli, co se tam děje. Teď nám tam zrovna blikají dole nějaký letky, to si pak ukážeme, jak se dělá. Takže když už budou nějaký příklady, tak to bude se Xilinxem, ale vězte, že je to v podstatě univerzálně. Snažil jsem se tu přednášku dělat tak, aby to bylo jako univerzálně pro FPGAčka. Tak, nejdřív úvod do logiky. Budeme se bavit jenom v jedničkách a v nulách, to nám bude stačit, nepotřebujeme mít nekonečně mnoho hodnot jako analogáři, my si bohatě vystačíme ze dvěma. Konkrétně to je dvouprvková boolová algebra a jediný, co z toho budete v podstatě potřebovat, jsou tři věci. Základ je binární kodování, to je tohleto. Dokolika umíte napočítat na prstech své ruky? Hezky. A ukáž. Ukáž, jak počítáš. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Jo, fajn, tamhle vzadu vidím, to celkem jde, no. Jo, což znamená, to je první věc, binární kodování. Druhá věc je kombinační logika. To jsou logické funkce, v podstatě je to funkce, která závisí jenom na vstupech, což znamená, určitě znáte end funkci, logickou disjunkci, konjunkci, takovýhle ty věci. To je něco, čemu předhodíte nějaký vstupy a ono je vám to schopný z toho jakože vypočítat nějaký výsledek. Že? Protože počítám jenom s jedničkama, s nulama, tak ty pravidla jsou celkem jednoduchý. Závisí to teda jenom na vstupech do té funkce. A když se pak budeme bavit už o třeba realizaci, tak pak tam nějaký zpoždění bude, ale je to vždycky zpoždění jenom těch hradel, kterýma to realizujeme. V podstatě v té kombinační logice v základním pohledu není žádný čas, tam neuvažujeme o čase. Tam prostě máme nějaký vstupy a k tomu máme nějaký výstupy. V čase se s tím nic neděje. Jen když jsem tu zmínil hradla, co to vlastně hradla jsou, jsou to základní, v podstatě logické obvody, ze kterých se dá ta logika realizovat. Takže třeba tady máme ukázku endového, orového a xorového hradla, to jsou ty, co odpovídají těmhle třem funkcím. Takhle. Tak jako příklad, protože ty pak budem používat v dalším příkladu, který máme hned tady. Čili příklad takového kombinačního obvodu může být třeba binární sčítačka. Nebo obecně sčítačka. My tady pro jednoduchost máme binární sčítačku, a to konkrétně jenom jednobitovou, čili dokáže se číst dvě jednobitové čísla. To není nic moc. Dvě jednobitové čísla má jako vstup operandy a jeden bit má jako výstup součet. Protože když sčítám jednobitové čísla, tak z toho většinou jako chci dostat taky jednobitové číslo. No akorát, že když ty dvě jednobitové čísla obě budou jedna, tak součet je dva, to už se mi do jednobitového nevejde, tak potřebuji mít tady přenos do vyššího řádu. A ze stejného důvodu potřebuji mít i přenos z nižšího řádu. Takže ona vlastně taková jednobitová sčítačka sčítá tři bity dohromady a dává vám výsledek binárním kódu v podstatě toho součtu. Protože sečte, kolik jedniček má na vstupu. Tady máte nějaký přepis matematicky. Tady máte schéma, jak by to šlo zadrátovat z těch hradel, co jsme si ukazovali před chvilkou. Kdybyste měli hradla, tak tadyhle, co máte ty tři vstupy, jedno, druhý číslo, co sčítáte a ten přenos, tak se z toho dá udělat takováhle věc a dostanete součet. Můžete si k tomu napsat tabulku, kde když si vyjmenujete všechny možné kombinace, jaký můžete dát na vstup, tak uvidíte, že když budete mít dvě jedničky, tak na výstupu je 1,0, to je binárně dvojka, že jo. Tadyhle binárně jednička, protože máte jenom jednu jedničku, tady je binárně trojka. Čili v podstatě to přeloží z obyčejného kódu do binárního. Tak. A třetí věc, která je potřeba z té logiky vědět na to, aby jsme mohli pracovat s digitálníma obvodama, tak je sekvenční logika. Já jsem u té kombinační naschvál zdůrazňoval, že tam není žádný čas, a to právě proto, abych vypíchl ten rozdíl mezi kombinační a sekvenční logikou. U té sekvenční tam už ten čas je. Tam totiž výstup nějaký té funkce nezávisí jenom na jejich vstupech, ale závisí na minulém stavu, čili má to nějakou paměť. Jako příkladem takové paměti elektronické může být třeba klopný obvod D. Těch klopných obvodů je plno možných, ale Dčko je takový nejprofláknutější aktuálně a v těch FPGAčkách se skoro bez výhrady používá, takže jsem ty další ani příliš nerozebíral. Co je u toho důležitý, že tam už musí být nějaký hodiny, nějaký takt, nějaká frekvence. Čili tadyhle máte příklad schematického obrázku toho Dčka třeba. Tadyhle přivedete hodiny na hodinový vstup, takhle se většinou značí hodinový vstup. A je to aktivní, říká se, že to aktivní na hranu, tady na vzestupnu, jak je značený tou šipkou. A znamená to, že vždycky jenom, když dojde ke změně těch hodin z nuly na jedničku, čili k vzestupní hraně, tak se to podívá na vstup, to je tadyhleto Dčko. A jakou hodnotu to tam uvidí, tak tu si to zapamatuje po celý další hodinový cyklus. Což znamená, tadyhle on vidí nulu, takže na výstupu má nulu, protože si prostě pamatuje nulu. Tady mu přišla další událost, další hrana a tam viděl na vstupu jedničku, čili zapamatoval si jedničku a drží si to až dál. A co se děje mezi těma hodinama, toho nezajímá. Jo, čili to je sekvenční logika, nějaká paměť, něco, co je řízený hodinou, a vždycky tam musíte mít nějaké hodiny na nějaký frekvenci, které vám udávají nějaký takt, a vždycky, když ty hodiny cvaknou, tak se něco stane prostě. No, takovým příkladem může být třeba ten čítač, který běží teď na tom přípravku.
32-bitový čítač, což znamená, máte 32 bitů na uložení čísla, což znamená, je to čítač modulo 2 na 32, že? Protože když to dočítá do konce, tak to přeteče zpátky. Vojto, prosím tě, cvakni tam nějaký přepínač, je to trošku rychlejší. Ať to vidíme přetýct. Něco tam přecvakně nahoru. A to nějaký líný. No, prostě vidíte, jak to postupně přičítá, když ještě chvilku vydržíme. Už skoro se to blíží. Tak se to celý naplní. Hop, přeteče to zpátky na nulu a počítá to znova. No, čili čítač modulo. Něco. Což si můžete udělat z toho D-čkovýho oboru takhle a ze sčítačky, protože ta stejná kombinační sčítačka, jako jsme si ukazovali před chvíli, ale ne jednobitová, ale 32-bitová. Vy si pamatujete nějakou hodnotu a vždycky, když přijde hodinový takt, tak tu hodnotu, kterou si pamatujete, k ní přičtete nějaký inkrement a to si uložíte a zase to zapamatujete. Jo, tadyhle je k tomu nějaký průběh. Čili vždycky akorát, když přijde vzestupná hra na hodin, tak se něco děje a vždycky to posé sečte tyhle dvě čísla a uloží si to do dalšího taktu. Sečte dvě čísla a uloží si to do dalšího taktu. Jo, tady v tu chvíli to v podstatě přičetlo minus jedničku, že to přeteklo, čili je to 6 bez jedný, uložilo si to pětku. Tak. Potud kombinační logika. Jinak, když byste k tomu něco měli, nebo něčemu nerozuměli, nebo se vám zdálo, že se v něčem příliš bavím, protože tomu všichni rozumíte, tak se prosím vás hlašte nebo dejte mi nějakým způsobem vědět, jo? Ať mám nějakou odezvu od vás. Tak, do další kapitoly přeskočíme, oranžová kapitola, aby jsme poznali nepřítele. Já se takhle zeptám vás dva, co neznám teda, tak se budu ptát vás převážně. Ze který vy jste fakulty, nebo odkud jste? Já jsem taky selektor. Cože? Z Elektra. A co tam studujete? Tam jsou teď nějaký obory aktuálně, a když jsem tam byl, tak všichni prváci šli do jednoho oboru, dělilo se to potom nějak dál. No, jsem pak jako na elektronice. A ten druhej? Já jsem teďka ve druháku a chodím na, jmenuje se to komunikace multimedia elektronika, takže prostě zaměřený na elektroniku. Jo, čili oba dva v podstatě elektroniku. Oba dva už jste psali nějaký software? Takže psát software umíte. Už jste programovali nějaký mikroprocesor? No, samozřejmě. A teď třeba i zároveň, třeba já konkrétně mám teď VHDL jako předmět s Hasdrou. Teď jsem tomu nerozuměl, že jsi psal i VHDL? Ne, že teď mám zrovna předmět v návrh systému VHDL. VHDL vedelo, takže zrovna jsem takový aktuální, tak mě to takhle zajímá tady. Jo. A z diskrétních obvodů jste si už něco skládali ze 7404 nebo z něčeho takového a spojovat drátama? Jo, už na tři. Dokonce, no vidíte, tak to už v podstatě všechny svý nepřítele znáte. Čili, když si to v rychlosti projdeme, že jo, tak buď to jsou diskrétní součástky, který jsou fajn, protože jsou levný a jednoduchý a je s tím dobrá manipulace a když potřebujete udělat obyčejnou jednobitovou sčítačku, tak si koupíte dva šváby a pozapujete to z toho. Ale má to trochu nevýhodu s tím, že jak roste složitost zapojení, který tím realizujete, tak se to stává trošku nepřehledným, že jo? A pak, aby se v tom prase vyznalo. No, druhý extrém v podstatě, který je, tak je ASIC. Aplikačně specifický obvod, což je vyloženě prostě kus křemíku, vypálený, zapouzdřený do obvodu, který plní nějakou konkrétní funkci. Jo, tudíž třeba, já nevím, třeba MAX 323, který je na, ne, to je převodník úrovňovej, když bychom chtěli něco digitálního, třeba nějaký prostě rozhraní sběrnice, kdyby bylo, třeba převodník mezi USBčkem a sériovým portem. Od FTDIčka, že jo. Tak to je třeba ASIC, protože to je prostě na jednu konkrétní funkci navržený obvod, přímo vypálený do křemíku, tak aby byl rychlej, pálí se to ve velkým, tím pádem je to celkem levný. Což je charakteristika toho ASICu. ASIC v podstatě má smysl ve chvíli, kdy víte, že toho budete produkovat kamiony
a tím pádem to budete pálit ve velkým a budete to prodávat ve velkým a tím pak můžete tu cenu stáhnout. Protože jinak, jako když si chcete jen tak vypálit jeden wafer prostě křemíku, tak vás to může stát až miliony dolarů, a nebo teda ona ta, ten vývoj toho prostě stojí miliony dolarů. Že? Pokud pak nevyrobíte 10 milionů čipů, abyste to dostali s cenou na 10 centů, tak jako to nemá příliš smysl. Ale samozřejmě možnost taková taky. Když byste se do toho chtěli pouštět, tak existují akademické nějaké programy. Vím, že se dá přes FEL třeba si vyrobit vlastní čip takhle. Stojí to pak jenom kolem nějakých 70 tisíc dolarů. Když si chcete se přidat k někomu na wafer a dostanete 5 nezapouzřených čipů, abyste si s nima mohli hrát. Jo. Takže. No a ten poslední nepřítel, že jo, který, když si chceme takhle něco bastlit a chceme dělat nějakou logiku, tak po kterým váháme, jestli šáhnout buď FPGAčko, nebo co jiného, tak to poslední může být taky mikroprocesor samozřejmě. Tam teda s hardwarem v podstatě neděláme už skoro nic, pominuli to, že třeba si nastavíme nějaký periferie nebo tak. Už do toho jenom v podstatě píšeme software, že jo. Ta výhoda je, že je to univerzální, tudíž v podstatě software můžete, v tom softwaru můžete napsat skoro všechno. Má to nízkou cenu, protože je to hodně rozšířený, někdo nám přišel. Vítej. Že je to hodně rozšířený, takže se to pálí ve velkým. Používá to plno lidí, což znamená, seženete k tomu plno různých zdrojů. Jsou k tomu open sourceový nástroje na vývoj, všechno možný. Kde začnete narážet trošku, tak to je u rychlosti nějakých složitějších nebo větších operací. Jo. Pokud s tím potřebujete fakt upočítat něco hodně velkého, tak už si na to úplně jako mikro asi nepořídíte. Že jo. Pokud potřebujete majnit bitcoiny, ještě se majní bitcoiny, nebo už je to všechno vymajněné, vůbec ani nevím. Pokud potřebujeme majnit bitcoiny, tak jako na procáku programem se to moc nemajní, že jo, protože to nemá smysl. Čili tam pak třeba by se hodil za ten ASIC, ale je samozřejmě otázka, kdo si lajzne vyrobit vagon ASICů na lámání bitcoinů, aby se mu to vyplatilo, aby se mu to vrátilo, že jo. A nebo to, kde taky mikroprocesory narážejí, tak je u přenosu nějakého většího množství dát, když se zpracovává, když potřebujete na hodně pinech něco přenášet, nebo velké množství dat, rychlejch třeba být na pár pinech, tak to s těma procesorama taky úplně příliš nejde. Tak. No a teď se konečně dostáváme k tomu, s čím tohle všechno jde, co je lepší než všechno ostatní a co by všichni měli používat. Čili FPGA v terénu programovatelné hradlové pole ve volném českém překladu. A když chcete aspoň trochu zjistit podle názvu, co to je, co ten název znamená, tak to musíte vzít zezadu. Je tam něčeho hodně, toho, co je tam hodně, tak to jsou ty hradla, to je to gate array. Je to programovatelný, což je fajn, protože to není, že vám přijde ASIC z výroby a už umí jenom jednu funkci a nic jiného, čili můžete si to naprogramovat a nejenom, že si to můžete naprogramovat třeba tak, že výrobci pošlete váš program a on vám vrátí vypálený čip podle vás, ale můžete si to naprogramovat v terénu, vyloženě prostě tam, kde to je, můžete to programovat při vývoji u sebe, můžete to programovat u zákazníka, kde můžete nahrávat třeba novou verzi hardwareu. Můžete to programovat na družici. Když vystřelíte družici a máte tam desku, ve které máte zadrátovanou nějakou funkci, třeba komunikaci přes nějaký pásmo frekvenční nebo něco, a úřad pro řízení telekomunikace se rozhodne, že tohle pásmo zakáže pro všeobecné použití, tak můžete družici odepsat. Že? A ve chvíli, kdy tam máte FPGAčko nahoře, který dělá softwarový rádio, syntézu těch frekvencí, tak si akorát uděláte nový návrh, uděláte si nový hardware, pošlete ho tam, ještě než vám to pásmo zakážou, přeprogramujete si hardware, který tam máte a ono vám to může fungovat dál. A dokonce ve větších nebo lepších FPGAčkách existují i možnosti, jak to programovat vyloženě za běhu samo pod sebou. Takže pak se s tím dají dělat i takové věci, že máte FPGAčko, ve kterém máte třeba nějaký kus, který to jako řídí, který dělá nějaký výpočet a podle toho, co mu zrovna jde za data, jaký výpočty potřebuje, tak si vedle sebe do toho stejného FPGAčka nahraje hardware pro výpočetní jednotku na ten konkrétní úkon, který potřebuje. Upočítá to na tom, když mu začnou chodit jiný data, tak to zase smaže, nahraje si vedle sebe něco jiného a počítá něco jiného. Což znamená, i tohle jde, ta programovatelnost opravdu je až úplně všude. Programovatelná logika.
Obecně, no, vy teda předpokládám, že všichni, co tam jste, tak přibližně aspoň tušte. Tamhle se nám objevil vzadu někdo novej, v modrém svetru tuším. Tak všichni se podívají. Z jaký fakulty ty seš? A co tam studuješ? Aplikovanou elektroniku. Obor. Jo, takže taky nějakou elektroniku. No, a už jsi se s PGAčkama přišel do styku? No, teďka si první dvě přednášky. Jo, jo. Okay. Jo, čili a taky jsi na střední zapojoval 7404 drátama? Ano. No, tak fajn, tak to je základy všichni stejný. Já jsem to ještě asi dvě cvičení zapojoval na výšce, ale to už tak jenom spíš ze srandy nám to ukazovali, jak dřív mučili studenty, pak jsme přešli na CPLDčka tenkrát ještě. Jo, čili programovatelná logika obecně, je to něco jako velká hromada, virtuální hromada, nějakých třeba 74 obvodů a plno drátů. Nebo jako virtuální vývoj ASICu. Všechno říkám virtuální, protože v podstatě pokud vy si koupíte nějaký demo board, který teda fyzicky musíte jakože mít, tak pak akorát sedíte za počítačem, máte to připojený USBčkem a v podstatě jenom klofete do počítače, píšete a ono vám to samo vytváří, ten hardware, samo vám to zapojuje ty dráty podle toho, jak tomu řeknete. Programovatelná logika nejsou to jenom FPGAčka, i když FPGAčka jsou asi na nejvyšším vývojovém žebříčku, řekl bych, v této kategorii aktuálně to nejlepší, co v programovatelné logice je. Starší, jednodušší jsou CPLDčka, který se zase naopak ale hodí třeba na jednodušší věci, protože to méně žere než FPGAčka, je to menší, je to levnější. Dřív byly GALy, byly PALy, to už je hodně velká historie. Ještě předtím byly EPROMky, které se používaly pro realizaci logických funkcí, v podstatě jako vyhledávací tabulky. K čemuž se dostaneme, protože moderní FPGAčka jsou v podstatě založeny na vyhledávacích tabulkách. Ale už to není, že co šváb to vyhledávací tabulka, ale máte v FPGAčku třeba 5,5 milionu vyhledávacích tabulek. Tak, na co se dá FPGAčko použít? V podstatě z toho všeho, co jsem teď říkal, už to můžete tušit, všechny ty nevýhody, co jsem vypíchnul u těch nepřítelů, tak v podstatě na to je může být řešení FPGAčko. Obecně prototypování. Prototypování nějakého digitálního návrhu, čehokoliv digitálního. Ať už to pak třeba chcete poskládat z diskrétních hradel a spojit drátama, můžete si to na začátku prototypovat a zkoušet v FPGAčku. Nemusíte pájet a nemusíte řešit, jestli vám všude jde těch 5 voltů na to napájení. Prostě jenom přepíšete řádku kódu a zkusíte to znova v simulaci zobrazit, co to dělá. I při vývoji ASICu se to používá vyloženě na prototypování. Jo, protože ten ASIC nejdražší na tom je, když vám ve fabrice musí udělat masky, aby vám dokázali vypálit křemík. Takže než zmáčknete opravdu to tlačítko toho tapeoutu, který pošle prostě ty masky do té fabriky a v tu chvíli vám to z účtu strhne 750 000 dolarů, tak si celkem rozmyslíte, jestli si nejdřív nepustíte simulaci na FPGAčku, jestli opravdu to máte v pořádku. Že? Používají se FPGAčka tam, kde potřebujete rychlé zpracování dat. Tam, kde potřebujete nízkou latenci, kde nemůžete čekat na procesor, který čeká 20 mikrosekund, než zaregistruje přerušení, čeká 200 milisekund, než se systém rozhodne, že předá vláknu řízení a čeká dalších 300 milisekund, než z disku dostane data. Třeba systém, na kterém já tady teď aktuálně dělám řízení experimentu na LHCčku, tak tam máme z detektorů nám jdou signály o tom, co detektory vidí, a my musíme podle definice, kterou máme od fyziků, rozhodnout, jestli to, co se zrovna stalo, bylo zajímavé nebo ne, a dát zpátky detektorům vidět, jestli teda ty data, které viděli, mají odeslat ke zpracování nebo ne, že aby se neposílalo všechno. A když se odečtou všechny zpoždění na drátech, na těch detektorech, než to dojde k nám, než to od nás pak dojde zpátky k detektorům, tak na ten náš samotný systém, na to, aby jsme o tom rozhodli, tak máme 100 nanosekund. Jo, čili takovýhle prostě časy třeba to na procesoru prostě neuděláte. Další, kde se dá FPGAčko použít, tak tam, kde potřebujete velké množství dat řešit. Jo, třeba když máte 10 gigabitový switch od Cisco, tak dost pravděpodobně tam někde bude nějaký FPGAčko. Minimálně na to, aby vám to někde pomáhalo přehazovat nějaký pakety zleva doleva, dělat třeba nějaký rychlý filtrování podle hlavičky. Na zpracování videa se to dá s oblibou použít. Obecně v podstatě FPGAčko je dobrý na všechno, na co vám nestačí procesor, tudíž co procesorem neupočítáte, ať už do rychlosti nebo v objemu dat,
a zároveň z druhé strany je to omezený tím, na co nemáme ASIC. Jo, což znamená, pokud chceme minit bitcoiny a zrovna víme, že Němci prostě udělali 3 kamiony nových ASICů na minění bitcoinu, tak to nebudeme řešit FPGAčkem, protože ten ASIC přece jenom je rychlejší, když je k dispozici. Pokud ale chceme něco, na co nemáme ASIC, tak pak to FPGAčko je celkem takový jako dobrý po něm šáhnout. Tak, porovnání s nepříteli. Nepřáteli, už jsem to v podstatě říkal, není to ASIC, ale je to skoro stejně rychlý. Je to pomalejší, není to tak rychlý jako ASIC, protože na tom ASICu opravdu máte jenom to hradlo, který potřebujete s tím hradlem, co potřebujete, fakt je to tam prostě spojený krátkou metalikou. Že to v tom FPGAčku, když to potřebujete si naprogramovat, tak musíte použít ty zdroje, které tam jsou, programovatelný propoje, už to nemáte jedno hradlo, už máte několik hradel, což znamená, máte delší kritickou cestu, tím pádem nižší frekvence, že? Čili je to pomalejší. Ale furt je to rychlejší než procesor. Není to sice úplně procesor, ale je to taky programovatelný, na rozdíl od ASICu, který je přesně na jednu věc a nic jiného s ním udělat v podstatě nedokážete, tak v tom FPGAčku si můžete udělat téměř libovolný digitální obvod, logický. A vyrábí se to celkem masově, ne tak jako třeba ATmegy asi, ale vyrábí se to rozhodně víc než nějaký specializovaný ASICy třeba, čili není to zas tak drahý. Cenově to vychází dráž než procesory. Jestli si můžete ATmegu v GMku na Karláku koupit za 30 korun, tak nějaký malý FPGAčko si můžete koupit třeba za $20, možná za 15, nevím, konkrétní ceny nevím, ale je to přibližně takovýhle rozdíl, čili je to o trošku dražší. Tak, no a teď ještě v rychlosti o těch výrobcích, jak jsem říkal. Ono těch výrobců FPGAček není moc, takže se mi to vešlo na 2 slajdy, vybral jsem 4 v podstatě, krom těch hlavních 4 nikdo pořádně FPGAčka nevyrábí. Největší 2 jsou teda Xilinx a Altera, jak jsem říkal už na začátku, který se v podstatě přetahujou o skoro poloviční část trhu s těma FPGAčkama. Oba dva toho vyrábí hodně, oba dva jsou aktuálně na špičce. Vybral jsem tady zástupce FPGAček, který od Xilinxu je to ultrascale pluskovej, ve Vertexu, což je ta nejvyšší řada z toho. Od Altery je to 10-kovej Stratix, poslední, co bude. Říkám schválně ne, poslední, co je, protože mám takový dojem, že ani jeden z těchto FPGAček ještě nejde koupit normálně. Od Altery tuším už jsou engineering samply, od Xilinxe je zatím hromada chvalospěvů a dokumentace, ale ve fabrice už to má a oni už testovací vzorky podle toho, co psali, tak testovací vzorky u sebe už mají, takže se dá předpokládat, že to víceméně v těch parametrech, jaký jsou uvedený, se dostane normálně do provozu. No a vidíte teda, že to používá 16 nanometrů, 14 nanometrů, v podstatě cutting edge technologie, která je. Ty počty těch, ať už to jsou logické buňky nebo logických elementů, jo, tady narážíme na ty specifika těch jednotlivých výrobců, že každý má v podstatě vlastní terminologii. Tudíž, když to chcete porovnávat pak mezi sebou, tak si musíte fakt dávat pozor na to, co kdo uvádí a jestli to je úplně porovnatelný, nebo jestli to je aspoň nějakým způsobem převeditelný. Ale přibližně, aspoň řádově, to plus minus odpovídá, že když má 1,3,5 něčeho a ten má 5,5 milionu místo buněk elementů, tak plus minus to je stejná velikost FPGAčka. Jo, a jsou to v podstatě v řádu milionů, 10 milionů těch vyhledávacích tabulek nebo základních registrů. To jsem říkal na začátku. A k čemu se dostaneme ještě, až si budeme povídat, co vlastně v tom FPGAčku je. Čili do toho FPGAčka jste schopný nacpat poměrně hodně velký objem logiky. Mají nový FPGAčka, rychlý, mají taky samozřejmě rychlý IOčka, co je tady psaných těch 33 gigabitů za sekundu nebo 30 gigabitů za sekundu, to je na pin. Jo, to není celkově přes všechny piny. Není to teda přes všech 832 pinů, ono to má 832 pinů a z toho má třeba 1632 těch vysokorychlostních, který zvládnou těch 30 giga. No, ty ostatní zvládnou třeba jenom 2 giga nebo 3 giga. No, plus taky DSPčkový celý výkon je poměrně úctyhodný. Což znamená, to jsou tyhle ty dva. A ještě ty zbylý dva, který tu mám uvedený, tak to je Lattice a Microsemi. Ty nejsou tak velký výrobce FPGAček, co se v objemu týče a výkonu, ale jsou, každý je zaměřený trošku na něco jiného.
Laptiska, ty se snaží dělat malý FPGAčka s nízkým odběrem, takže ty mají v portfoliu nepříliš výkonný FPGAčka, který mají třeba jenom 16 nožiček nebo něco takového. Má to malý odběr, je to mrňavý, takže se to dá spát třeba do telefonu, tam se často používají ty latiskový FPGAčka na překlad třeba na translaci mezi nějakýma sběrnicema navzájem nebo tak, jsou dost zaměřený na vstupy, výstupy a právě na tu malost. A microsemi zase ty, kromě jiného, se věnují hlavně radiačně odolným FPGAčkům. Až se pak dostaneme k tomu, co v těch FPGAčkách vlastně je, tak se budeme bavit o tom, že tam je konfigurační paměť, která může být různá, různý technologie. A microsemi právě dělá hlavně flashkový FPGAčka, který jsou radiačně odolnější než SRAMkový. Čili to je to jako plus jejich. Tak. My jsme skončili zelený, přecházíme do modré části a tady už budeme mít nějakou první ukázku taky mimo prezentaci. V této části si projdeme design flow, čili cestu od myšlenky k blikající letce. To je to, co když píšete program, tak si nakreslíte nějaký schémata, uděláte si use cases, že jo, pak si uděláte 3D diagramy, napíšete si 3D, když to samozřejmě řešíte nějak na vyšší úrovni, naklofete kód, ten odladíte, otestujete a máte ho. Tak tady je to dost podobný u toho FPGAčka, ale není to úplně stejný. Co to dost odlišuje od toho softwaru, tak je uzavřenost těch FPGAček. Jo, když píšete software, tak pominuli to, že píšete assembler speciálně na 8051, což je prostě specialita, tak většinou software píšete spíš jako univerzálně, že to dokáže běžet pak na čemkoliv, že běží to na AMDčku nebo na Intelu, protože to má stejnou architekturu, ta architektura nějakým způsobem třeba je i standardizovaná. Když to ty FPGAčka, ty nic takového nemají a v podstatě každá firma si to vyrábí po svým a nikomu to neřekne. Z čehož se potom odvíjí to, že ten backend, který vyloženě už musí ten váš design po tom, co ho nějaký frontend schroustal z toho, jak jste nakreslili, že frontend to schroustá z toho, jak jste nakreslili schéma nebo napsali kód, tak si to nějak přeloží do strojově čitelné podoby, aby tomu rozuměl počítač. Tahle ta první část, to v podstatě v klidu můžete na to sehnat i open sourceový nástroje, protože to nemá s konkrétním FPGAčkem nic moc společného. Ale pak ty další kroky už jsou víc nebo méně závislí na konkrétním FPGAčku a v podstatě ten konec, kdy vy potřebujete vygenerovat přesně už konfiguraci pro nějakou konkrétní, pro nějaký konkrétní FPGAčko, tak to přesně musíte vědět, pro co to generujete, přesně musíte vědět, jak to FPGAčko vypadá. Že? A to si ty výrobci drží tohleto. To vám určitě neřeknou, na potkání to nikomu neřeknou, vědí to oni a jsou schopní to za poměrně slušný peníze prodat. Což znamená, existují i firmy, které nemají z výrobu FPGAčka nic společného, který dělají software, který ten flow dokáže celý udělat, protože prostě od výrobce FPGAček mají tu znalost koupenou, ale ty jejich tooly potom taky stojí samozřejmě slušný peníze, že, aby se jim to vrátilo. Což znamená to, když byste si chtěli jako rozjíždět nějaký na... Úplně nemůžu říct na Linux, protože ono v podstatě všechny ty tooly, všichni ty výrobci mají aspoň nějakou zdarma verzi svých nástrojů. Právě proto, aby tohle to jako nebylo překážkou. A v podstatě všechny fungují i na Linuxu. Jo? Což znamená, když se rozhodnete pořídit si FPGAčko, hrát si s tím v podstatě kdekoliv na Linuxu, na Windlích, něco nějak, tak budete schopni jenom za cenu demoboardu si s tím hrát, nemusíte investovat do vývojových nástrojů. Ale pokud byste se v tom chtěli nějak víc vrtat na nižší úrovni, tak prostě narazíte, že to nejde. Tak, a teď v několika krokách názorná ukázka, jak to může vypadat. Což je první myšlenka návrh. Tak jako si u softwaru můžete dělat třeba case diagramy a třídní diagramy a takovýhle ty nesmysly, tak u digitálních obvodů to je často nějaký návrh, nějaký nákres digitálního obvodu, případně nějaký popis funkce, třeba nějaký pravdivostní tabulky, takovýhle věci. To pak musíte nějakým způsobem sdělit počítači, což znamená další krok je potom formalizace těch vašich myšlenek buď schématem, nebo třeba kódem, když už víte líp. Ono to vypadá tak, že jako začátečník jde do schématu, protože tomu aspoň trochu rozumí,
pak zjistí, že schéma je strašně pracný a to klikání, kde občas úplně tady takhle kliknete a on nám to nenaváže na tenhle člen, ale nechá to tam kus místa a vy si toho nevšimnete, tak vás to začne štvát, tak zjistíte, že vlastně to, co takhle jste tady pracně za 20 minut naklikali, tak kde tadyhle napsat tímhletím jedním řádkem, tak vlastně začnete psát kód, že? Protože to je jednodušší. A když pak začnete dělat velký systémy, kde máte v FPGAčku 4 procesory spojený dvěma sběrnicema a k tomu nějaký periferie a něco, tak se pak zase rádi vrátíte k tomu schématu, ale už o level vejš, protože pak už to nejsou schémata, kde skládáte jednotlivý hradla, ale pak to jsou schémata stylu, tady chci mít procesor, sběrnicí spojený sem, tady chci mít blok sériového portu, spojený sběrnicí do procesoru a to vývojové prostředí se o to postará, vygeneruje k tomu všechny ty kódy a poskládá vám to dohromady. No, což znamená, tímhle způsobem pak ten vývoj se může v podstatě ubírat. My tady zůstaneme v podstatě na tom druhém stupni. My, co si tady budeme ukazovat, tak akorát u zdrojového kódu. Jinak na hraní, když byste si chtěli pořídit FPGAčko a dělat si s tím nějaký domácí projekt, nebo si s tím prostě pohrát, nebo i třeba nějaký jednoduchý řízení robota, postavíte si robota, který má 32 serv, který se řídí PVMkem a vy potřebujete nějaké řídit, že jo? Tak na to FPGAčko je úplně super, protože tam si můžete vyčlenit 32 pinů, ke každému pinu si uděláte vlastní modul PVMky, a prostě najednou tím řídíte toho robota. Jo? Tak na takovýhle věci si v podstatě úplně bohatě vystačíte s kódem a s těma vývojovými prostředíma, které jsou k tomu zdarma v podstatě na internetu, ty základní verze od těch výrobců. No a když teda počítači to sdělíte, ať už schématem nebo kódem, tak on první co musí pochopit, co jste mu sdělili a přeložit si to do své strojově čitelné podoby. Tady je taková celkem zajímavost, pokud vy mu to zadáte schématem, tak on první, co udělá, tak to schéma přeloží do kódu. Když se teda znova, že tady přebíhám takhle mezi slidama, když se znova vrátím sem, tak tohleto je v podstatě kód tady té části. Jo, vygenerovaný vyloženě od vývojového prostředí. Tohle to jsem zkoušel něco klikat ve schématu a když jsem pak pustil ten flow, aby to udělalo syntézu až do FPGAčka, tak první krok bylo, že to z toho udělalo kód. A pak to zpracovávalo kód, protože v podstatě celý to je navržený na to, aby to zpracovávalo kód, tudíž když mu dáte schéma, tak on se to nejdřív převádí do kódu. Zajímavý je, že první krok, takzvaná syntéza, veme ten váš kód a přeloží se ho zpátky do schématu. Jo? Čili když se pak kouknete, jak to vypadá, tak to v podstatě vypadá úplně stejně jako to vaše schéma, co jste měli minule, akorát tam jsou použity nějaký jiný znaky. Že jo? Je to o tom, že to už je nějaký netlist, jmenuje se to netlist, což je v podstatě elektronický popis nějakého zapojení, který je strojově čitelný, proto si to takhle překládá. A to je ten frontend, v podstatě ta syntéza, to je ten frontend, kterou jste schopni ještě sehnat někde i open sourceově. Pro VHDLko existuje třeba GHDL, což je postavený na GCCčku, který vám dokáže dělat syntézu. Na Verilog existuje Icarus, nebo jak se to jmenuje, Icarus Verilog, taky open source. Tak, další krok je pak mapování na technologii. Tady už je to takový jako napůl. To se dá ještě celkem udělat open source, pokud si z datasheetu opravdu vytáhnete všechny potřebné informace, ale už to není triviální. To je o tom, že vy když napíšete kód a sjedete syntézu, tak vám to udělá netlist. To je v podstatě to, jak to ten počítač pochopil. Ale používá tam všechny možné logické prvky, které ho napadly. Jo, čili má tam třeba end hradla, má tam or hradla, nebo tam má třeba rovnou sčítačky, když zjistí, že jste tam chtěli sčítačku a je schopný prostě registrovat, co je sčítačka, tak se tam třeba dá rovnou sčítačku. Jo. Tam může být v tom netlistu po syntéze, může být všechno možný. A teď to FPGAčko, jak je programovatelný, tak vy v podstatě v tom FPGAčku máte nějaký základní elementy logický, ze kterých si musíte ten váš úvod poskládat. A třeba tam nemáte žádný end hradlo, tam třeba není. Jo, jsou tam jiné věci. Což znamená, to mapování to musí vyřešit, jak ten netlist ze syntézy přeložit do jiného netlistu, který bude funkčně úplně stejný, bude to ten stejný obvod, ale bude se skládat jenom z těch prvků, které v tom FPGAčku jsou. Čili tadyhle na příkladu třeba vidíte, že je nějaký multiplexor, tady vidíte, že je nějaký LUT, to si pak v červené sekci, až budeme koukat, co je vlastně vevnitř FPGAčku, tak pak uvidíte, že to už jsou prvky, které vyloženě v tom FPGAčku se fyzicky vyskytují. Což znamená, ten netlist, zjednodušeně po mapování, je netlist, který se skládá už jenom z těch prvků, které v tom daném konkrétně FPGAčku máte k dispozici. Což na to mapování už je v podstatě potřeba dělat na konkrétně FPGAčku.
Další věc je place, protože teď už v podstatě vy máte netlist z těch přesně prvků, který máte k dispozici, a teď už akorát stačí říct, který LUT bude v tom FPGAčku kde umístěný, který multiplexor bude kde umístěný. On se říká place, jinak ty kroky, tak jak je tady pojmenovávám, tak je tak jako, jak se tomu většinou říká a co to znamená, co to dělá. Jednotlivý výrobce ty kroky mají různě pojmenovaný a různě zhlukovaný. Třeba aktuální software od Xilinxe má akorát dva kroky toho design flow, a to syntézu a implementaci. A v té implementaci, myslím, že v syntéze je syntéza a mapování na technologii, a v té implementaci je place and route v podstatě. Jo, čili to, když byste to pak někde hledali na konkrétním vývojovém prostředí, tak je to důsledek toho, že je to uzavřený, že není standardizace mezi jednotlivýma výrobcema, mezi jednotlivýma rodinama těch FPGAček občas, čili se to může různě jmenovat u každého. Jo, čili place, když už víme, z čeho se nám ten obvod jakože má skládat v FPGAčku, musíme to nějak rozmístit, kde v tom FPGAčku co bude. A poslední krok je to, co jsme rozmístili, musíme pospojovat. Takzvaný root, routing, který ty jednotlivý bloky, který vám placer nějakým způsobem umístil, tak musí mezi nima najít cestičky. To si pak taky ukážem, kde jaký cestičky tam vlastně jsou. Oni nejsou cestičky úplně mezi vším, čili vždycky ten router musí nějakým způsobem najít kudy, proto občas se to motá tak prapodivně a někde se to otáčí a zase to běží někam pryč, nebo tadyhle takhle, že jo. Protože prostě musí najít nějakou konfiguraci, jakým způsobem to pozapojovat, tak aby našel cestu mezi tím. A nemůžou to být taky úplně oddělený kroky, že jo? Protože ten place aspoň trošku musí tušit, jaký možnosti ten router pak bude mít, aby mu to neposkládal tak, že to pak nepůjde zaroutovat. I když i to se může stát, když třeba máte moc velký design nebo používáte nějaký zběsilosti v tom, tak jako občas se vám taky může stát, že to neprojde. No a když už to máte zaroutovaný, tak už v podstatě přesně víte, jak to FPGAčko chcete mít naprogramovaný. Přesně víte, kde co bude, přesně víte, jak to bude pospojovaný dohromady. Což znamená jediný co, abyste to sdělili tomu FPGAčku, tomu obvodu, aby to ten počítač sdělil tomu obvodu integrovanému, jak se má chovat, tam musí vygenerovat nějaký programovací data. Většinou se tomu říká bitstream, nebo nějakým takovým podobným způsobem. Generuje se to do různých formátů, každý výrobce má vlastní formát, každý výrobce má minimálně 4 různý vlastní formáty. Podle toho, jestli to budete rovnou nahrávat, jestli přes JTAG, jestli přes flashku nebo nějaký takový, což znamená, to pak záleží na tom, v podstatě, jak s tím FPGAčkem budete komunikovat. Jo, jestli my tady máme vývojovou desku, která je připojena USBčkem, tak generujeme nějaký typ bitstreamu, když bychom měli někde v systému FPGAčko a komunikovali s ním nějak přes flashku úplně jinak, tak třeba zase budeme generovat jiný bitstream. No a to už v podstatě jsou programovací data, které vy nějakým způsobem pak nacpete do toho FPGAčka. A to FPGAčko se v tu chvíli začne chovat tak, jak vy jste naprogramovali, tak, jak vy jste vymysleli, jak ten obvod se má chovat. Vy jste si na začátku jste si vymysleli nějaký obvod, pak jste ho přeložili tak, aby tomu to FPGAčko rozumělo, a to FPGAčko se chová jako ten obvod. Tak, si to ukážem. My jsme měli tu sčítačku, tak to zkusíme na sčítačce. Čili máme k dispozici vývojovou desku, Xilinx Spartan 3AN, konkrétně verze. Máme ji USBčkem připojenou k počítači. To je tenhle ten počítač. A tam nám běží vývoj prostředí ISE od Xilinxe. Deska od Xilinxe, FPGAčko od Xilinxe, tudíž vývojový prostředí musíme mít od Xilinxe, pokud nechcem řešit nějaký divočárny. Jinak Xilinxové aktuálně ISE už nevyrábí a nepodporují. Tohle je verze 14.7. která vyšla na konci roku 2014 a od té doby už i se nepodporujou, mají novou verzi softwaru Vivado. Problém je, že to Vivado je jenom s novejma FPGAčkama. Jo, v podstatě v té době, kdy vydali FPGA, kdy vydali Vivado, tak tu rodinu aktuálně, co měli, tak teprve od té mají podporu. Což znamená, pokud se programuje pro nový FPGAčka, tak je potřeba používat Vivado, protože ta podpora zase není v tomhletom. A pokud chcete pro starý FPGAčka, musíte používat ISE. Čili nemůžete si úplně jako vybrat, kterou tu verzi budete používat. Tak, já se jenom zeptám, slyšíte mě furt normálně? Mě tady začala dost brutálně bzučit zářivka. OK. Tak, čili
Cože? Čili i se máme. My si založíme nový projekt. Ono se vás to zeptá, kam ten projekt chcete uložit. Zeptá se vás to, jestli chcete psát kód HDL, Hardware Description Language, ať už Verilog nebo VHDL, prostě nějaký kód, nebo jestli chcete klikat schéma. Takový ty základní dvě věci. A ono většinou podle toho, co vyberete, tak on si nějakým způsobem nastaví ty jednotlivé příkazy, které na tom pak spouští. Čili my si ukážeme ten úplně nejzákladnější nějaký schéma. Pak většinou další krok při tvorbě projektu je, že musíte vybrat, pro který FPGAčko to děláte. Jo, protože každý to FPGAčko je trochu jiný, každá rodina je, každá generace je v podstatě úplně jiná, každá rodina v té generaci má jiný velikosti, má jiný věci a tak, což znamená, musíte přesně vybrat, který FPGAčko to je. Tady je Spartan 3, to je 3S, 700, velikost, má to 700, nevím, 700 tisíc, myslím, nějakých logických prvků nebo něco takového. AM, to je konkrétní verze, kterou my máme na té vývojové desce. Musíte přesně vybrat, který package, tenhle ten má zrovna jenom jeden package, myslím, že ty Ačka, ty mají třeba víc packageů. Což je pak důležitý, když mapujete, když vy uděláte nějaký obvod, který má vstupy a výstupy, a vy ty potřebujete přesně připojit na nějaký piny toho FPGAčka, že jo? Tak kvůli tomu musíte mít správně vybraný i package. A pak se ještě často vybírá speed grade, rychlostní třída v podstatě, která určuje, kterýma testama to FPGAčko prošlo na výstupu z fabriky, zjednodušeně řečeno. Oni vyrobí FPGAčko a pak to sjedou na testech na 600 MHz a když to projde, tak tomu dají třídu nějakou. A když to neprojde, tak to zkusí na 400 MHz, když to projde, tak tomu dají nižší třídu a když neprojde, pak třeba ani tam to takto vyhodí. Že? Jinak dejte si bacha, ty čísla, jestli... Přišli jsme na ten problém s obrazem a zkusím překonfit ještě konvertor, ať jsou vidět zrovna ty ukázky, protože je ten máme do streamu 16:9 a je podřízla hořejší a spodní část obrazu, takže chviličku mluv, ale nebude obraz. To teď jsem to nepochopil, který obraz nebude? Spartan. Počítač. Jakože publikum neuvidí obraz. Přesně tak. Jo, no tak fajn, tak co já budu zatím mezi tím říkat. Teď jsem zrovna doříkal a chtěl jsem kliknout dál. No to nevadí, jo, ty speedgrady jsem chtěl říct. Dejte si bacha u těch speedgradů, jestli větší číslo znamená rychlejší, nebo jestli menší číslo znamená rychlejší. Já mám dojem, že zrovna Xilinx Altera to má každý v obráceně. Jo, takže to, když byste řešili, tak je potřeba kouknout do datasheetů, kde je prostě rozepsaný rychlosti a všechno možné. Jinak tady zrovna konkrétně v tomhle dialogu se dá vybrat ještě třeba, jaký to má mít syntézní nástroj. To mi tady zrovna nic jiného než ten vestavěný. Už je obraz? Fajn. Už by to mělo být v pořádku. Jo. Tady mi to zrovna nabízí akorát XST, což je ten vestavěný syntetizátor v ISE, protože tady není nic jiného nainstalovaný. Můžu si vybrat simulátor, tyhle on nedokáže rozpoznat, jestli má nainstalovaný, tak je nabízí, ale nic z toho tady není. To jsou zase jiný komerční nástroje. Je tam eSIM, ten si pak můžeme ukázat, jak vypadá. No já to akorát odklikám, tady nějaký souhrn, že souhlasíme, ono nám to založí projekt. A tady to úplně strašně zmrší zobrazení úplně všeho, protože si to není schopný zapamatovat. Tak já to trošku překlikám. Tak. A máme prázdný projekt. Vidíme teda, že projekt je dělaný na nějaký konkrétně FPGAčko a že tam zatím nic nemáme. Čili my si uděláme, přidáme si nějaký nový zdroj. Co jsme říkali, že budeme dělat? Tu sčítačku, že jo? Čili nějak si to pojmenujeme. Když byste náhodou dělali, a myslím, že je to jak ISE, tak Quartus. Oba, Quartus je od Altery, od toho druhého velkého výrobce, to vývoj prostředí. Oba dva tyhle ty softwary jsou strašní bordeláři. Což znamená, když si jen tak budete klikat, že chcete přidat soubory a psát názvy, tak ono vám to všechno bude sypat do jednoho adresáře, všechno do toho kmenového adresáře, kde to dělá ten projekt. A samotný projekt pak vypadá třeba takhle.
Jo, tohle je projektový adresář, kde nemám ty zdrojáky. Ty zdrojáky jsou daný bokem. Jo, tohle to všechno to tam vytvoří. Takže když mezi tím pak máte hledat vaše dva zdrojáky, tak je to úplně jak zbláznění. Což znamená, doporučuju u všech těch softwarů si nějakým způsobem Vivado nový. To má řešení trošku líp teďko, co je to aspoň sype do jednoho adresáře. Ale i tak si doporučuju si to hlídat, kam se vám to ukládá, dávat si to někam bokem prostě, aspoň si na to vytvořit adresář vlastní. Tak, mě tady přestala hučet zářivka, tak se zase konečně uslyším. Tak, otevřelo nám to schéma, já si ho trošku zmenším, ať je to na tom projektoru trošku líp vidět. A teď my chceme co? My chceme sčítačku. Tak si tady vezmeme tahák, protože tady jsme někde na začátku měli schéma sčítačky. A přesně tohle to tam chceme obkreslit, což znamená, to jsou dva dvoustupový XORy, dva dvoustupový ENDy a jeden OR. Takže někde si musíte najít, odkaď vytáhnout symboly, naštěstí to tady má nějaké vyhledávání. Čili co, 16-vstupový END? Ne. Dvoustupový END, ty tam byly dva. Pak tam byl jeden dvoustupový OR a dva dvoustupový XORy. Ba, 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 takhle nějak. Proč to spojilo? Fascinující. Prosím vás, tohle je kombinační zpětná vazba, neboli zpětná vazba bez sekvenční logiky. Jo? Když máte registr, tak jako zpětnou vazbu přes registr klidně udělat můžete, že to bylo to v tom čítači, protože on si zapamatuje hodnotu a v dalším taktu k té hodnotě pak něco přičte. Ale takhle zpětnou vazbu jenom v kombinační logice, v FPGAčkách nedělejte. Jo? Ono vám to nebude fungovat a i když vám to bude fungovat teď, tak vám to nebude fungovat příště, protože ty FPGAčka na to prostě nejsou dělaný. Takhle si vezmete dráty, nějak to v rychlosti pozapojujeme, doufám, že to bude fungovat a že si vzpomenu, jak to má být zapojený. Jo, tadyhle jsem se zrovna netrefil, mám to tam přerušený. Naštěstí kolem toho většinou kreslí červený kostičky. Občas je taky kreslí, ale i když se vám to povede, takže je to pak takový trošku ošemetný. No, zase. To je opravdu to klikání schémat je příšerný, ještě když to člověk dělá na vzdáleném počítači. Co ještě tadyhle ty vstupy. Tohle je end z Ačka, Bčka. A tenhle ten je z tohohle XORu a z toho třetího vstupu. Tak trošku je to taky vypadá. Mělo by to být ono, že jo. Tak. Teďko, tadyhle nám někde trčí dráty, ty musíme označit, jakože to má být vstupy a výstupy z tohohle z toho schématu. A také vhodně si ty dráty nějak rozumně pojmenovat, protože on tomu dává nějaký automatický názvy a člověk se pak nevyzná v tom, co to je. Tak, jeden vstup, druhý vstup. A tohle to je ten přenos, což znamená carry in, přenos z nižšího řádu. Jo? A máme uložit, ukládat. Máme jednobitovou sčítačku, což znamená, tady máte dva jednobitové vstupy plus třetí vstup jako přenos z nižšího řádu. A tady vám to dává součet těchto tří čísel a tady vám to případně dává přenos. Co se s tím teď dá udělat? Můžeme si to odsimulovat. Já jsem to v té základní ukázce toho flow jsem to neměl, simulaci, ale mám ji tam zmíněnou potom pozdějc. Ta simulace je dobrá, protože sice nahrání do FPGAčka trvá, ten překlad do FPGAčka trvá třeba
půl minuty, na hraní do FPGAčka 15 vteřin, protože je to takhle malý obvod. Když pak máte něco většího, tak se klidně může stát, že ten překlad toho vašeho designu do toho FPGAčka bude trvat 4 hodiny a nahrání do toho FPGAčka, když to budete mít někde v systému prapodivně připojený, tak vám bude trvat třeba 5 minut. Jo, a potom, jestli tam něco opravíte a necháte to 4 hodiny pracovat, abyste zjistili, že to stejně máte ještě někde nějakou další chybu, nebo jestli si pustíte simulaci, tak to má něco do sebe. Zkusíme tady zase použít automatické klikací rozhraní a přidat si simulační kód. Sčítačka TestBench. Tady to neumí. Vím, že dřív i se umělo simulovat rovnou a pak naklikávat v grafice, třeba kde jsou hodiny a jaký jsou vstupy. Ale protože už to hodně dlouho nepoužívám, tu automatickou simulaci v tom ISE, tak nevím, jestli to tam ještě mají. Takže si ukážem taky kus kódu. Tohle je teda VHDL TestBench. Jinak s těma kódama, tady u toho zadání, u té formalizace vašich myšlenek, buď to naklikáte schématem, nebo zadáte kód. Ty kódy, nemůže to být C-čkovej kód, nebo teda v uvozovkách. Existují už i nástroje, kterým dokážete předhodit C-čkovej kód a oni vám podle toho vygeneruje FPGAčko, ale to už je opravdu vyšší dívčí. Což znamená, v tom základu takovýto běžný programování FPGAček je vždycky v nějakém HDL jazyce. Jo, Hardware Description Language. Proto taky dost často se tomu říká, že to není programování, ale že je to modelování nebo popis zapojení nebo něco takového, protože to není ten kód, není tak, jak jste zvyklí ze softwaru, že máte prostě příkazy, instrukce a sekvenčně se provádějí, ale vy v podstatě popisujete paralelní zapojení nějakého obvodu. Jsou na to prostě speciální jazyky. Takový ty základní jsou VHDL a Verilog. Pak existují systém Verilog, moderní rozšíření Verilogu i v objekty, o takové různé věci, systém C, ještě nějaké další potom varianty. Já, co vám tady teď případně budu ukazovat, tak to bude v tom VHDLku. A i ten TestBench, který to tady automaticky se snaží vytvářet, tak je VHDLkovej. Jo, tady by asi šel udělat i Verilogové, ale já s tím Verilogem nejsem moc kamarád, takže vám to ukážu ve VHDLku. Tak, tady rovnou vidíte teda i kus programu. Já se v tom zatím nebudu příliš vrtat, co je co, protože jednak to v této přednášce ani neplánuju a když tak se k tomu dostaneme pak později. Jenom v rychlosti, tady vám to jakože připojilo do testovacího obvodu na nepájivý pole. Do nepájivého pole vám to zapíchlo ten váš obvod, takže vidíme, že tady máme nějaký, tohle jsou výstupy, tady někde je to popsané, že SC jsou výstupy, to je out, a AB a CIN jsou vstupy, to je in. Standard logic, to je zjednodušně řečeno drát prostě, což znamená dva dráty ven, tři dráty dovnitř, a vy můžete říct, že chcete na drát A dát nulu, čili připojíte ho na zem, drát B připojíte taky na zem a drát C in připojíte ku podivu taky na zem. Pak počkáte 5 nanosekund a připojíte Ačko, ono to není case sensitive, takže jedno jestli píšu malý nebo velký, připojíte Ačko na napájení. Počkáte zase 5 nanosekund, protože kdybyste mezi tím nečekali, tak v podstatě nevidíte, jestli se to mění nebo co to dělá. Že? Čili vždycky musíte chvilku počkat. Teďko to Ačko je furt na napájení, což znamená připojíme ještě Bčko na napájení. No a pak připojíme teda ještě i ten CI, ať to máme všechno a budeme pozorovat, co to dělá. Jo, tímhletím waitem, když tam není nic daného, tak to pak čeká na furt, až tím se to celý zastaví, zabrzdí. Tak, udělali jsme si další kód a tady se dá přepnout z implementace na simulaci. Ono se vám objeví, tadyhle ta sčítačka, kde je název souboru sčítačka TB, nějaký automaticky vygenerovaný název. A je vidět, že v sobě má obsažený tam ten obvod, co my jsme si udělali. Tímhle se dá pustit simulace. Ono to bude chvilku chroupat. Ukáže to nějaký prapodivný zobrazení, vy musíte zjistit, která lupa je ta správná.
Jo, simulovalo to 1000 nanosekund. Vzhledem k tomu, že jsme třikrát čekali 5 nanosekund, tak to tady máme někde na začátku. A je to tu. Ještě se v tom vyznat. Tadyhle je Ačko, Bčko, C in a tohle to jsou výstupy. Zase to skočilo na tu tisícovku. Občas je to takový trochu tvrdohlavý. Jež pryč. No, tak to je ono. Jo, což znamená, vidíte, že pokud na vstupech, já takhle označím ty vstupy nahoře, pokud na vstupech je 0, tak na výstupech je taky 0. Pokud na vstupu máte jednu jedničku, tak je součet 1 a přenos je nulovej. Když tam máte dvě jedničky, tak součet je 0 a přenos je jedničkový. A teprve když máte tři jedničky, tak je všechno jedničkový. Což odpovídá těm jednotlivým položkám z té tabulky, co jsme měli na tom žlutém slajdu. Že? Jinak vypadá to, dělali jsme kombinační obvod. Jo, není tady žádný registr, žádný hodiny, nic. Tady to vypadá jako, že tu jsou nějaký hodinový přechody, ale to je jenom tím testbenchem, jak jsme si ho napsali. Tím, že jsme si napsali testbench, že má něco udělat a pak má 5 nanosekund počkat. A pak má něco udělat a 5 nanosekund počkat. Ale když si přizumujete, ne. Když si přizumujete tady do toho místa, kde v podstatě tady se změnil vstup, tak se mu okamžitě změnily ty výstupy. Jo, to je žádný zpoždění není. Až na femtosekundy. Samozřejmě, když byste to opravdu implementovali v hradlech, tak nějaký zpoždění tam bude, že jak jsem psal, ono na těch hradlech pár pikosekund se vždycky někde najde, takže tam trošku něco bude. Ale to používání těch obvodů je takový, že vy máte hodinovou frekvenci, nebo v podstatě periodu hodinové frekvence, musíte mít vždycky delší, než je nejdelší zpoždění. Což znamená, všechny ty signály vám musí být schopný ze svého zdroje do svého cíle docestovat během toho jednohodinového taktu. V tu chvíli pak můžete považovat, jako že se ty signály staly najednou a nemusíte to zpoždění vůbec řešit. Tak. Simulace. Ano. Ne. Čili my si přepneme zpátky na implementaci a zkusíme si tenhle ten obvod nacpat do toho FPGAčka opravdu. Co k tomu potřebujeme? My mu potřebujeme říct, na kterých pinech jsou připojeny ty vstupy a výstupy. Když máte FPGAčko, tak to je normálně obvod integrovaný a má to někde nějaký piny. Tohle je zrovna BGAčko, což znamená, má to piny v mřížce ze spoda. Že jo? Když máte vývojovou desku, tak musíte kromě znalosti toho FPGAčka ještě znát tu vývojovou desku. A musíte vědět, který pin je kam připojený. Pokud my si řekneme, že Ačko, Bčko a Cčko chceme připojit na tadyhle ty slide switche, co jsou dole, tak musíme vědět, že tyhle přepínače mají nějaký jméno, že jsou připojený nějakou cestičkou na nějaký pin toho FPGAčka, musíme vědět na který. Což znamená, na většině těch vývojových desek se to dá přečíst z popisu. Co? Na většině těch vývojových desek je to napsané na silku toho PCBčka. Jo? Což znamená, tady když se kouknete, tak někde pod tou letkou nebo nad tou letkou je napsané třeba L13. A znamená to, že ta letka je připojená k pinu L13. Případně všechny vývojové desky mají nějaký datasheet, do kterého, když se kouknete, tak se to dá taky najít. Což znamená, když se rozbalíte tadyhle slide switche, tak zjistíte, že slide switch 0 je připojený na V8 třeba. No a teď to musíte nějak sdělit tomu vývojovému prostředí, že teda Ačko chcete na, já nevím, to V8. Uživatelský constrainy, čili omezení, uživatelský omezení. U FPGAček existuje v zásadě dvojí uživatelský omezení, a to fyzický a časovací. To fyzický, tím vy říkáte, že tenhle pin má být, tenhle výstup z obvodu má být na tomhle pinu a tenhle hodinový obvod vevnitř má být umístěný v levý půlce FPGAčka, takovýhle věci.
A ty časový, to pak říkáte, když máte sekvenční logiku, že, která vám běží na nějakých hodinách, tak vy potřebujete říct tomu vývojovému prostředí, na jaký frekvenci vám to pak poběží, aby on dokázal proroutovat ty věci tak, aby se stíhalo to časování. A to je taky mimo skoup dnešní přednášky, to když tak někdy jindy. Takže tady zatím akorát nám stačí piny, což znamená IO planning postsyntézní. Ono to bude dlouze chroupat, otevře to nějaký další šílený klikací prostředí. Ano, ještě jsem neotvíral toto prostředí, opravdu ho chci otevřít. Tak. Tohle pozavírám, to není potřeba, takhle si to šoupnu doleva. Doprava, doleva si šoupnu tohle. Jo, což znamená slide switche. A teď tady vám to nabídne ty porty a my můžeme si říct, že chceme co? Vstup A chceme na switch 0, což je V8. Takže tady zrovna v tomhle klikátku se to dá takhle chytit a můžete si najít, že chcete V8. Bčko si dáme na U10. Když se dostaneme ještě k té další ukázce, tak vám pak třeba ukážu, jak se tohle dá napsat normálně v kódu. To si pak otevřete svůj oblíbený poznámkový blok, napíšete pár řádek a máte to tež, jako když tady půl hodiny čekáte, než se vám otevře klikací rozhraní. Tak, čili umístili jsme na první tři přepínače vstupy a ještě nás zbývají výstupy. Výstupy se nejlíp umístují na ledky. Naštěstí máme 8 ledek. Tak a teďko, ten součet je, protože to je jako binární číslo, že jo, dvoubitový, tak ten součet je v podstatě nižší řád, což znamená umístíme na letku 0, čili S na R20, S na R20 a C na T19. Tak, snad jsem to naklikal správně, uložíme a hezké grafické prostředí zavřeme. Tady vidíte, že vám to udělalo soubor UCF, User Constraint File, to je speciální formát pro ISE, což znamená zase, to je prostě pro Xilinxe proprietární formát. Naštěstí... Ano, ano. Naštěstí je to obyčejný textový soubor. Což znamená, pokud víte, že se to píše takhle, tak místo toho, abyste to otvírali, klikali a tam hledali nějaký piny, tak si to můžete takhle napsat, nebo se to dá třeba skopírovat z minulých projektů. No a teď už v podstatě máme pro vývojový prostředí všechny informace, aby dokázalo začít pracovat. Řekli jsme, co chcem, to je to schéma, a řekli jsme, jak má být připojený v pouzdře. To je to UCF, který říká, který drát je na kterém pinu. Čili já tady pustím, syntézu už jsem pustil, ještě pustím implementaci, kouknem, co to má za kroky. Syntéza je jako jeden krok a implementace má translate, map, a place and truth. Place and truth odpovídá tomu place and truth, co jsem vám ukazoval v těch příkladech. Čili place to rozmístí po čipu a root to potom pospojuje. Map a translate si úplně přesně nejsem jistý, který kroky to dělá, ale jde v podstatě o to mapování toho syntetizovaného netlistu na to konkrétní technologii. Tak, máme to hotový, což znamená, můžeme si vygenerovat bitstream. Nic tady nenastavuju, protože ten bitstream, ten formát toho bitstreamu, co to generuje defaultně, tak ten je použitelný pro tu desku přes USB. Hotovo. No a teď to do té desky musíme nahrát. Na což se používá jiný šílený klikací prostředí od Xilinxe. Já to trošku urychlím. Tak, připojil se na desku po USB a zjistil, že na desce jsou dvě věci. Jednak FPGAčko a jedna konfigurační ramka, konfigurační fleška vedle toho. Je to připojené všechno na JTAGu, takže to vidí jako prostě dvě zařízení v jednom chainu. Rovnou se mě ptá, jestli teda chci vybrat, kterýma souborama se to naprogramuje. Pro první, pro FPGAčko vyberu, že FPGAčko chci programovat tím bitstreamem, co jsem právě vygeneroval. Přípo na bit a ten top? Ne. Vidíte? Tady, když budete dělat se Xilinxem, tak na tohle je potřeba si dát pozor. On mi aktuálně otevřel projekt, který jsem měl otevřený na test, ještě než začala přednáška.
Čili musíte si dávat bacha, co tam vlastně nahráváte. Musíte si najít, ze kterého projektu, jak se to jmenuje, ukázka jedna, co aktuálně děláme, že jo, sčítačka, to je ono, sčítačka by, což znamená, že v PGAčka chceme ten bitstream, co jsme právě udělali, konfigurační flashka nás nezajímá, bypass. To se jenom potvrdí defaultní nastavení toho programování a já si tady teď tohleto, jak to bylo, vždy na vrchu. Tak, ať vidíme, co nám to dělá. Aspoň přibližně, pak to třeba zvětšíme zase. Zatím tam ještě blikají ty ledky, že? Protože tam ten čítač. A my když tady vybereme naprogramovat pouze v PGA, tak on tam natlačí ten kód, ha, a ledky už dělají něco jiného. Tak, já teď poprosím mou vzdálenou ruku o pomoc. Přepni všechny ty přepínače do nuly. Tak, ledka zhasla, že jo? Což znamená, nás teď zajímají ty pravý tři přepínače, což jsou ty tři vstupy do té naší sčítačky, kterou jsme si udělali. A na těch pravých ledkách, co ta jedna ještě před chvílí svítila, tak tam je výstup z toho. Což znamená, když teď Vojta přepne jeden přepínač nahoru, je celkem fuk který z těch pravých tří, tak se rozsvítí jedna ledka. Když ho schodíš dolů a přepneš jiný, jo, tak zase svítí jedna ledka. Což znamená, když sečtete jedničku s dvěma nulama, tak je to jedna. Když k tomu přihodíš další přepínač nahoru, tak už zhasnul součet a rozsvítil se přenos, což je v podstatě dva, protože máme dva bity na vstupu, dvě jedničky a jednu nulu. A když zvedneš ten třetí přepínáč, tak se rozsvítí obě dvě ledky. Jo? Což znamená kouzlo dokonáno, to, co jsme si nakreslili na schéma, to, co jsme si řekli, že uděláme, napsali jsme si rovnici, nakreslili jsme si to na schéma, překlikali jsme to do vývojového prostředí a ve finále jsme to dostali do FPGAčka. Tímto jsme právě FPGAčko povýšili na jednobitovou binární sčítačku a ukázali jsme si první příklad. Máte k tomu něco? Nespíte mi ještě? Tak fajn. Tohle zase, že vlastně to já to můžu schovat takhle, že jo. Já si to schovám. Tohle to si zatím zavřu. Třeba si to uložím. Třeba mi to ušetří dva kliky příště. A čtyři kliky teďko spotřebuju na to uložení. Teď nevím, jestli jsem si nezavřel celý ISE. Asi ne. Zatím minimalizujeme a vrátíme se zpátky k prezentaci. No, což znamená, tohleto jsme si v podstatě ukázali. Myšlenka, to se týká jenom nás. Nějak to sformalizovat, to se týká přenosu naší myšlenky do počítače. A pak v podstatě kroky 3 až 7, to akorát někde zmáčknete nějaký čudlík a necháte to vývojový prostředí chroupat. Pokud jsou všude zelený fajfky, pokud vám z toho nevypadne žádný error a žádný warning, tak se vůbec v podstatě nemusíte zajímat o to, co to dělá. Funguje. Ale to bohužel není většinou takhle, takže se do toho za chvilku podíváme ještě hloubš. Jinak, to, co jsem tady teď ukazoval, tak to je takový jako základní workflow, když si chcete něco udělat, když si pořídíte FPGA kit a chcete si udělat nějaký jednoduchý řízení něčeho nebo prostě něco základního. Pokud byste šli do firmy a fakt něco takového dělali seriózně s tím, že to budete dokonce i třeba prodávat nějakým zákazníkům a budete za to chtít peníze, tudíž by to mělo opravdu fungovat, tak ten workflow je pak samozřejmě trošku složitější. Takový příklad rozšířeného workflow, co ještě kolem toho se vlastně může dělat, tak je vidět tady, přičemž těch 7 kroků, co jsme si ukazovali před chvílí, tak je v podstatě tadyhle v té implementaci. To je schovaný tady. Jo, jinak samozřejmě začíná to zase nějakou myšlenkou na tabuli nebo na papíře. Tohle je teda ukázka pro projekt jako nějaký větší, který třeba počítá s tím, že tam bude nějaký procesor a část bude v softwaru. Co v podstatě na začátku si musíte rozhodnout, co z těch, máte nějakou funkcionalitu, kterou potřebujete realizovat,
A vy máte možnost to celý udělat v FPGAčku nebo celý udělat na procesoru. Nebo ideálně nějaký kompromis mezi tím, co znamená, vy z toho musíte oddělit ty věci, které jsou dobré pro to, aby se dělaly v procesoru a není na to potřeba ani výkon, ani rychlost. A pak těch pár věcí, které vám stojí za to obětovat sádlo navíc, abyste to udělali do FPGAčka a ty vyčlenit do hardwareu. Čili oddělíte softwaráře, ty věci jdou psát kód. A pak co se týče toho hardwareu, tak je úplně ideální, když jsou dvě party nezávislí na sobě, který obě dvě dostanou to stejné zadání a jedna se snaží napsat ten popis toho hardwareu podle toho zadání, tak aby to fungovalo, a druhá se snaží napsat testy, které by mohly ověřit tu realizaci té první skupiny. Já ho říkám nezávislý, protože to chce, aby pokud možno to každý na to koukal jinak, aby každý to zadání pochopil po svém. Samozřejmě to se spolehá na to, že to zadání je dobře napsané, že jo. Protože když pak je to one man show třeba, tak samozřejmě je lepší si sám sobě napsat test bench, než test bench vůbec nemít, ale můžete se pak dostat do situace, kdy něco vlastně jako špatně pochopíte a tím pádem špatně uděláte implementaci a špatně na to napíšete ten test bench. Takže vám to jakože funguje v té simulaci potom, kde to zkoušíte ten test bench vůči té implementaci, tak vám to funguje, ale když to potom nahrajete do hardwareu, tak to vlastně dělá něco jiného, protože jste úplně jako neporozuměli, že třeba UART, že jo, sériová linka, vy tomu dáte takhle 8 bitů a ono vám to sériově ty bity pošle po jednom drátu někam pryč. A teď, když vy třeba nepochopíte, jestli se první bit má posílat LSB nebo MSB, což znamená, jestli to máte poslat takhle nebo takhle, tak si můžete napsat test bench prostě, který bude taky otočený, co v test benchi vám to bude fungovat. Pošlete ze svého hardwareu nějaký znaky po sériovém portu do počítače a tam uvidíte nesmysly, protože prostě to máte otočený. Tak, jo, že jo, simulace je dobrá i v základní workflow. Já jsem vám ukázal ten úplně asi nejjednodušší krok simulační, co může být, že si naklikáte jednoduchý test bench a pak kouknete na graf prostě, co vám to nakreslí, jak to vypadá a můžete třeba vidět, jo, tak takhle to má vypadat, takhle to nemá vypadat. Když pak děláte něco složitějšího, tak to samozřejmě jde naskriptovat, jde to udělat tak, že se to provede samo, že ten testbench se provede sám, že třeba ani nekreslí žádný průběhy, ale sám se provede nejenom, že nastaví vstupy, ale i sám dokáže zkontrolovat výstupy, a protože do testbenche, že můžete napsat, co dám na vstupy a jak by měly vypadat výstupy, a ten testbench vám pak ve výsledku prostě jenom může napsat, prošlo, neprošlo třeba. Takže můžete mít i testy, jako máte unit testy, existuje dokonce nějaká implementace i unit testů vyloženě pro VHDL, že prostě si můžete psát testy, pak se to nechá prochroustat nějakým softwarem, který je dělaný na to testování a vidíte prostě, co neprošlo a co máte opravovat. Tak, nějaký dotazy k workflow? Fajn. Tak, přecházíme, jsi ukazoval ty projekty, jak tam je v šílených modelech všech možných souborek, jak se tohle verzuje. Když to budu chtít strkat někam do SVNka nebo tak něco. Jak se to verzuje? No, tohle se úplně ideálně verzuje takovým způsobem, že ten projekt, co jsme dělali teď, ukázka jedna, jo, tak tadyhle SRC jsem vytvořil schéma, a vytvořil jsem test bench. To jsou v podstatě ty dva zdrojáky, co jsem vytvořil. Tohle je asi nějaký log, netuším z čeho. Má to ještě navíc nula. To nevím, to si tam nadspal projekt. Většinou to nedělá. Většinu věcí cpesem. No a úplně ideální verzování je, že si zaverzujete tady ty dva soubory, na zbytek se vyprdnete. Jo, protože v podstatě to je to gro, jako ta podstata toho designu. Není to ale úplně všechno, co potřebujete k implementaci, protože ne vždycky můžete jenom založit nový projekt, naházet do něj ty zdrojáky a pustit ho. Ono, když se kouknete do toho projektu, což jsem samozřejmě teď neprobíral, protože to tady nemá smysl probírat, tak tam je plno různých nastavení, těch jednotlivých kroků. Jo, u Place and Routu si můžete nastavit všechno možné, u Translateu, u Mapu, stejně tak u Syntézy. Je plno různých nastavení, co se kde má nebo nemá. A to jsou jenom nastavení, které oni mají v grafice. Ještě tam jsou pak nějaké jiné nastavení, které se dají pomocí nějakých textových souborů a takhle. Což znamená,
v podstatě uložit jenom ty zdrojáky je dobrý, protože to máte tu svoji práci, jako tu, to přeložení myšlenky do počítače máte uchovaný, ale nemáte k tomu tohle nastavení. Taková úplně nejzákladnější věc je, že pokaždý budete muset naklikat ten váš konkrétní čip, pro který to je udělaný. Že jo? Což znamená, bylo by dobrý k tomu ještě zaarchivovat tyhle informace. Co se týče ISE, tak toto má dost blbý, protože tyhle informace má tuším psaný v tomhle souboru, což je sice XML-ko, takže to jde nacpat do verzovacího systému celkem dobře, ale občas se vám může stát, já teď tady nevidím zdrojáky, občas se vám může zdát, že tam jsou třeba zdrojáky s absolutní adresou. Tady pro jistotu nejsou, tadyhle jsou zdrojáky, tady jsou zrovna s relativní adresou. Rozhodně se vám taky může stát, že to, že už by to v té poslední verzi fakt nějak vychytali. V nějakých dřívějších verzích byla někde nahoře hlavička, kde bylo něco stylem tento projekt byl naposled uložen v, nebo tento projekt byl naposled syntetizován v, což pak znamená, že vy, když ten projekt jen tak otevřete, že jo, kouknete se na logy, tak ono vám to tady změní jeden řádek a když pak chcete poslat do verzovacího softwaru, tak prostě vidíte, že se vám změnily všechny soubory, protože on si tam v nich akorát změnil hlavičku, tak to je pak jako takový trochu na palici. Další věc, která se do toho přidává, je, že pokud používáte už nějaký trošku ten extended flow, ten už jakože třeba schématovej, kde pak používáte takzvaný IP bloky, což jsou už předgenerovaný nějaký větší kusy kódu, který Xilinx třeba poskytuje, třeba má IP blok na sériovou linku, jo? Nemusíte psát sériovou linku, prostě použijete jejich IP blok, tak to pak přidáváte do toho projektu jako IP blok a to pak tady někde generuje nějaký další konfigurační soubory a informace o tom, že máte přidaný tenhle IP blok a že ho máte nakonfigurovaný takhle, což znamená, pak je dobrý ještě přidat tyhle ty informace. Jo, takže není to úplně straightforward, dá to trošku práce a chce to si s tím pohrát a chce to vychytat, co potřebujete, ideálně si to zkusit někam odverzovat, pak si to na čistém projektu nebo v čistém adresáři prostě si z toho zkusit ten projekt znovu otevřít, jestli vám to zesyntetizuje a proběhne s tím stejným výsledkem. Co mají teď to Vivado jako nový, tak tam k ISE, k tomuhle starému, k téhle staré verzi softwaru, existují nějakých pár white paperů nebo application notů, kde jakž takž rozebírají, co jak je potřeba verzovat. Ale je to spíš takový jako doporučení, na co si dát pozor. Co mají to Vivado nový, tak tam i se pyšnějí tím, že už jako při vývoji mysleli na verzování, ale je to furt ještě taková trochu divočina, no. Něco? Fajn. Tak, už nám pomalu běží čas, tudíž máme poslední obsahovou kapitolu o vnitřnostech. Teď se podíváme trošku pod pokličku toho, co, s čím jsme si tady vlastně celou dobu hráli, co to vlastně dělalo nám pod rukama. Co potřebujeme mít v FPGAčku? Když chceme mít FPGAčko, aby jsme do něj mohli udělat náš libovolný digitální obvod, který chceme, tak potřebujeme mít možnost mít tam kombinační logiku, něco jako jsme dělali tu sčítačku, že by tam byly nějaké funkce. Potřebujeme mít sekvenční logiku, čili nějaké paměti, tam potřebujeme mít, aby se to dokázalo něco pamatovat. Rozhodně to potřebujeme mít vstupy, výstupy, aby to dokázalo komunikovat s okolním světem a nějaké propojení, které nám celou tuhletu masu těch věcí, co tam jsou, bude propojovat. Že? Celý se to nastavuje konfigurační pamětí a v nových velkých FPGAčkách jsou ještě i speciální bloky pak na konkrétní věci. Jo? Třeba, já tam pak budu mít nějaký příklady, ale zjednodušeně řečeno, když třeba máte sériový port, tak vy si můžete navrhnout vlastní sériový port nebo stáhnout z open source prostě kód pro sériový port, jo? A sesyntetizovat to z logiky vevnitř. Ale když výrobce ví, že sériový port se často používá, tak vyrábí FPGAčka, který mají na kraji prostě pálený kus křemíku vyloženě jako sériový port. Vám to ušetří tu programovatelnou logiku, co máte vevnitř a je to rychlejší, protože je to přímo pálený do křemíku. Což vás u sériového portu zrovna netrápí, ale berte to jako příklad. Tak, kombinační logika se v FPGAčkách realizuje pomocí LUTů, pomocí lookup tableů, což jsou ty vyhledávací tabulky, které jsem zmiňoval u těch EPROMek na začátku.
Sekvenční logika v podstatě vždycky to jsou Dčka v FPGAčkách, což znamená, to jsou ty registry, které už jsme tady párkrát viděli. Vstupy, výstupy, povětšinou se to jmenuje IOB, Input Output Block. Zase jsou některé výrobci, kteří to značí trochu jinak, ale jsou tam prostě speciální bloky, které řeší piny a rozhraní s těma pinama. Dobře, na pinech už pak třeba řešíte na pěťový úrovně a proudy budící a takovýhle věci. To v podstatě v FPGAčku nějak neřešíte. Pokud programujete vnitřek to FPGAčka, tu vaši logiku, tak fakt si vystačíte s jedničkama a s nulama. Když chcete jo, hodně dobře simulovat, občas X nebo U na kolizi signálu nebo nedefinovanou hodnotu, ale v podstatě v tom základu vám stačí jednička nula. No ale když pak už řešíte to připojení, že, tak tam už pak musíte řešit, jestli je to LVDS, jestli to běží na 2,5 V nebo ne, na celá 8 V, nebo co to je. Tak. Ten vnitřek v podstatě je povětšinou poskládaný z tohohle, což znamená kombinační a sekvenční logika. To vám stačí na všechno. Z toho poskládáte v podstatě libovolný digitální obvod. Často se to združuje do nějakého logického bloku, zase ať už to výrobce značí jakkoliv, což znamená, pak máte povětšinou logický blok, kde je několik lutů a několik Dček u sebe. No a všechno je to konfigurovatelné. Krom té konfigurační paměti, protože ta sama je ta konfigurace. Tak, teď to trošku rozeberem. LUT. LUT je vyhledávací tabulka. Ten nápad vzniknul teda už někdy, já nevím, před 70. letama, nebo kdy, 70. léta, možná i dříve. Když potřebujete nějakou kombinační funkci udělat, že jo, tak si napíšete třeba rovnici, nakreslíte si schéma, můžete si to udělat z těch jednotlivých hradel. Nebo si můžete napsat pravdivostní tabulku té funkce, tohle je okopírovaná ta tabulka od té sčítačky. Vyjmenujete si všechny možné kombinace vstupů, které můžete mít. A pro každou tu kombinaci vstupů si předpočítáte, jaký to má mít výsledek. A když pak tohle nahrajete do paměti, když si vezmete paměť 8x1 bit takhle a nahrajete tam tenhle obsah, tak pokud jako adresu té paměti použijete ty vstupy, pro který to máte, tak vám v podstatě ta paměť rovnou říká odpověď, rovnou vám dělá tu funkci logickou. Jo? Znáte to, co je tady popsaný, třívstupový LUT, když si představíte, tak to je prostě paměť, která má tři vstupy, tudíž 2 na 3 8 a 8 položek, 8x1 bit. Když si do toho přednahrajete tohle, tak vám to prostě dělá tu funkci pro to C, tak jak tam byla popsaná na tom žlutém slajdu tou rovnicí. Což znamená, ta naše sčítačka, co máme, tak jde realizovat pomocí dvou LUTů. Pokud řekneme, že ten LUT má, v podstatě vždycky v tom FPGAčku jsou LUTy jednovýstupový, čili je to x1 bit paměť, jo? Což znamená, jsou potřeba dva LUTy takhle na to. Běžně se používají LUTy 4 až 6 vstupový. Používají teď, nemyslím, jako co použije programátor, ale co vyrábějí výrobce FPGAček. Že vy, když si koupíte Spartana, ten Spartan, co nám tady leží na stole, tak ten má 4 vstupový LUTy. No, což znamená, vy jako programátor prostě musíte použít 4 vstupový LUTy. Musíte všechno uspořádat, to vývojové prostředí musí váš kód uspořádat tak, aby se mu to vešlo do 4 vstupových LUTů. Dčka tu rozepsaný nemám, protože Dčko to už jsme si ukazovali na začátku ve žlutých slidech. Další tu mám logický blok, u Xilinxe CLB, u Altery Lab a obsahuje jednotky LUTů a jednotky klopných obvodů. Co se pak koukneme tady do toho našeho FPGAčka, co máme na stole, tak to obsahuje 2 LUTy a 2 Dčka v každém takovém jako uskupení toho logického bloku. No, zase je to různý, může to být 4, může to být 8, ale je to v řádu jednotek. A tohle, ten logický blok, je v podstatě taková jako základní stavební jednotka toho FPGAčka, která se potom v mřížce opakuje po celém tom čipu v podstatě. Celý ten čip se skládá z těch bloků a je to pospojovaný. Jo, a tady mám ještě zmíněnou konfigurační paměť. Já se vrátím zpátky ještě na ten LUT. V podstatě těch 8 bitů, co je uložený vevnitř v tom LUTu, tak to je jeho konfigurace. Že? Což znamená, abyste si udělali libovolnou funkci o 3 vstupech, tak potřebujete 8 bitů konfigurace, protože potřebujete předpočítat těch 8 bitů těch všech možných hodnot, co to může mít. Dčko jako takový
má taky několik konfiguračních bitů, protože skoro každý Dčko si můžete nakonfigurovat, jestli má být citlivý na vzestupnou hranu, na sestupnou hranu, jestli se má resetovat do jedničky nebo do nuly, že? Tak to máte nějaký 4-6 konfiguračních bitů. Což znamená na logický blok, pokud vezmeme, že tam jsou dva čtyřstupové luty, to je 2x16 bitů, to je 32 bitů konfigurační paměti, jsou tam dvě Dčka, to je 2x6, to je 12, 32 plus 12, kolik 48, jo? Což znamená 48 bitů na logický blok. V logickém bloku máte jenom dvě Dčka pro vaši uživatelskou paměť. Což znamená, když vy si uděláte design, který si má pamatovat nějaký bity, že? Tak na to spotřebáváte Dčka, vy tam uložíte dvě Dčka. Plus nějakou logiku, dvě čtyřvstupové funkce k tomu můžete přidat. A celý to má, kolik jsem říkal, 48 nebo kolik konfiguračních bitů. Že jo? Co na těch konfiguračních bitů tam bývá víc, než kolik vlastně vy jako můžete použít. To je právě ta programovatelnost, že to má plno různých možností. A to jsou konfigurační bity jenom pro logiku. To ještě se dostaneme za chvilku ke konfiguračním bitům pro propojení a to uvidíte, že těch je tam ještě víc. Tady jsou ukázky těch logických bloků, jak vypadají v tom Spartanu, který máme na stole. On tam má dva typy, má slice M a slice L. Ten slice L je takový jako základnější, ten slice M dokáže ty luty použít i jako něco jiného. Jo, ale je tady vidět, že to jsou dva luty a dvě Dčka. Jsou tam multiplexory. To, když si vzpomenete na ten obrázek, co jsem ukazoval někdy, kdy po, v modrých slidech, jak byly ty kroky a tam byl mapování, tak tam ve obrázku byl multiplexor a LUT, že jo? Tak ten multiplexor je tady a LUT je tady. Co na to už jsou fakt fyzické prvky, prostě, které v tom FPGAčku jsou a které se můžou použít. Ano, prosím, nekouknem, 203. Tady je obrázek z datasheetu k tomu FPGAčku konkrétnímu, který máme na té naší vývojové desce, jak ten slice vlastně vypadá. Když to trošku odzoomuju, to sice není čitelný, ale vidíte, že tu jsou jeden LUT, druhý LUT, jeden se jmenuje G, druhý se jmenuje F, aby byly nějak pojmenovaný, a dvě Dčka, jedno se jmenuje Y a druhý se jmenuje X. A vidíte, že do toho sliceu tadyhle jsou nějaký vstupy, a tady, a tadyhle jsou nějaký výstupy. A v podstatě to, co je mezi tím, tak jsou povětšinou multiplexory, které jsou programovatelné. Představte si, u každého multiplexoru, který má dva vstupy, tak sedí programovatelná buňka. A vy v podstatě, nebo to vývojové prostředí, podle toho, co vy mu řeknete, tak má za úkol vymyslet, kde budou jedničky a kde budou nuly, tudíž co bude s čím spojený. A vy si můžete to naprogramovat tak, že data, které do toho přivedete, půjdou multiplexorem do Dčka a ven a použijete to jenom jako sekvenční obvod, jenom s tím Dčkem. Nebo že půjdou data do LUTu a z LUTu multiplexorem ven a použijete to jenom jako kombinační obvod. No a nebo se to dá propojit do LUTu, LUTem do Dčka a ven a použijete pak obě dvě ty části, které v tom jsou. Tohleto rozhodování to dělá v podstatě to vývojové prostředí. Jo, ve chvíli, kdy ono má netlist už z těch prvků, tak pak musí rozhodnout, co kam dá. V podstatě při tom placeu, občas je to ještě pack, jako balení, kde on pak rozhoduje, co s čím dá dohromady a co dá do zvláštních sliceů a hlavně do kterých těch sliceů to dá. Co tu máme dál? Vstupně výstupní bloky. Jo, rozhraní s vnějším světem. To jsou později už ty fyzické piny na tom pouzdře, které jsou teda připojený tímhle s tím blokem v podstatě dovnitř do toho FPGAčka. Můžou být vstupní, výstupní nebo i vstupně výstupní. Většinou nejsou rozlišený jako od výroby. Jo? Je to na vás, jak si je nastavíte. Potažmo, jak napíšete ten kód, nebo jak naklikáte to schéma a podle toho to pak to vývojové prostředí nastaví v tom FPGAčku, je to nějaký vstup nebo výstup. Často to umí vysokou impedanci, že se s tím dají dělat celkem hezky různý sběrnice a takové věci. Je teď trend celkem, aby ty vstupně výstupní bloky u těch FPGAček toho uměly co nejvíc, aby se minimalizovalo další součástky, které potřebujete okolo. Takže moderní FPGAčka umějí v pohodě diferenciální vstup, výstup, umějí
řízenou terminaci vevnitř, kde vy si digitálně můžete říct, kolik ohmů tam má být terminace a všechny takovéhle věci. Takže pak v podstatě rovnou jenom z toho FPGAčka vytáhnete dráty a můžete to k něčemu připojit, nemusíte tam mít žádný převodníky, žádný konvertory. Má to různý napěťový standardy, různý síly budičů. Samozřejmě, co vám to malý pouzdro dovolí, že jo, co utáhne, takže spíš to jsou nějaký low voltage, nějaký LVDS nebo něco takového. Často taky tam je rovnou jedno Dčko, nebo teda jedno Dčko na vstupu, jedno Dčko na výstupu, aby když přivádíte signál do FPGAčka, abyste to nemuseli přivádět do toho IOB, do toho, že jo, pinem ho přivedete do toho bloku a pak tím blokem to můžete propojit maticí někam, kam potřebujete. A tam teprve použít klopný obvod na zapamatování toho, co vám přišlo zvenku. Ale to už je poměrně dlouhý a vy v podstatě přidáváte to zpoždění v tom FPGAčku, než dojdete k nějakému Dčku, tak to přidáváte ke zpoždění, který máte i jako ze vstupu, z toho vstupního zařízení. A čím máte delší zpoždění, tím máte pak menší hodinovou frekvenci, že vám to může jít na nižších frekvencích. Takže proto jsou už rovnou v těch IOBčkách bývají registry, aby se dali použít jako rychlý pro rychlý vstupy a výstupy. A taky tam bývají občas dva registry, aby to umělo DDR-ko, vstupná i se, náběžná i sestupná hrana. Zase kvůli rychlostem bývají tam spožďovací linky, bývají tam deserializátory. Samozřejmě čím víc tam toho je, tím víc to má konfiguračních bitů. Takže těch je tam taky plno. Stránka 315, když se koukneme zase na náš, na našeho Xilinxe, co máme na stole. Tak tady vidíte schematický nákres takový vstupně výstupní buňky. Celý to začíná a končí v těchto místech, což je ten fyzický pin na pouzdře. Víte, že tady jsou nějaký SDčkový ochrany, jsou tady pull-up, pull-down, které jsou konfigurovatelné. Čili to vy si můžete říct, buď v kódu si řeknete, nebo zase naklikáte někde. V tom barevném klikátku, kde jsem přiřazoval ty piny, tak tam jde krom jiného, myslím, taky zakliknout, jestli tam má být pull-up nebo pull-down nebo nic. Jo, a teď vidíte, že se to tu dělí na dvě části. Tohle je část, která se používá, když to používáte jako výstupní pin, a tohle se používá jako vstupní. Když se koukne na to vstupní, tak to z pinu jde. Tadyhle jsou různé napěťové standardy podle toho, co si vyberete. A může vám to jít rovnou do vaší logiky, nebo vám to tadyhletou cestou může jít do Dčka, jak jsem říkal, rychlý Dčko hnedka u pinu a z toho do logiky. A vidíte, že ty Dčka tu jsou dvě, je to právě kvůli tomu DDR. Když se kouknete na hodiny, tak každý má vyvedený hodiny ven zvlášť. Čili vy můžete přivést na jedno hodiny, na druhý negovaný hodiny a dostanete DDR-kový registr, který snímá na vzestupný i sestupný hraně. No a ta výstupní část je v podstatě stejná, akorát zrcadlo je obrácená. Zase máte registr na vstup, dva, protože to umí DDR. A navíc je tady ještě třístavový budič, abyste byli schopni udělat stav vysoké impedance na, na tom pinu, abyste byli schopni to připojit na sběrnici. Což může být řízený rovnou z logiky zase. Když tohle vypadá, že je výstup, tak nevím. A jo, mělo by to jít někudy tadyhle, tím muxem, tadyhle, tudy se to dá protáhnout rovnou z logiky. Nebo zase z registru, a protože i DDR-ko může být třístavový a vy můžete chtít každý bit zvlášť, jestli má být na sběrnici nebo ne, tak samozřejmě i ty registry, který říkají to povolení té sběrnice, tak jsou taky jakože DDR. To FPGAčko, který tady máme, tak je už několik let starší a hlavně je to ta jednodušší rodina z této generace, co Xilinx dělá, takže tady nejsou moc žádný další opičárny. Je tady programovatelné zpoždění na vstupu akorát. Jo, jinak žádný serializátory, nic takového na těch obyčejných pinech tady v tom FPGAčku nejsou. Tak, no a pak hierarchické propojení. To je tam, teď jsme si řekli ty jednotlivý základní stavební bloky a tohle všechno je dohromady propojení. Ideální by bylo, kdyby to bylo propojení všechno ze vším. Akorát, že to bychom se udrátovali a stálo by to moc peněz a moc by to topilo a nevešlo by se to tam. Takže vždycky je to nějaký kompromis té složitosti a té proveditelnosti. Zase, vás tohle to v podstatě nemusí zajímat. Jo, pokud se v tom vyloženě nechcete vrtat, pokud neděláte třeba návrh nějakého speciálního rychlého rozhraní, kde fakt potřebujete řešit, že který ty Dčka kde u sebe jsou a jestli jsou spojený nebo nejsou spojený, tak vy v podstatě tohle to neřešíte. Vy napíšete kód nebo naklikáte schéma a je to to vývojový prostředí, který tohle to řeší za vás. Je to právě ten backend, který
dostane od frontendu už netlist, v podstatě strojově čitelný ten váš obvod, a on má za úkol ho umístit a pozapojovat tak, aby to fungovalo v tom daném konkrétním obvodu. Jinak ten place a ten route je výpočetně v podstatě to nejsložitější, co na tom celém design flow je. Když jsem teď syntetizoval tu sčítačku, tak to bylo během chvilky. A ještě navíc to samotné zpracování té sčítačky trvalo zlomky toho času. Většina toho času bylo, že si ISE kontrolovalo, jestli má licenci, protože tam je nainstalovaná na tom kompu zdarma licence, ten webpack jejich, tak si ještě kontrolovalo připojení na internet, že může za Linksu nabonzovat, co s tím zrovna děláme, protože když máte webpack, tak je tam defaultně zatržený reportování aktivit a nejde to odtrhnout. Načítalo to soubory z disku a takovýhle věci. Jo. Ten obvod byl fakt jednoduchý. Až pak děláte něco složitějšího, tak ten frontend jde udělat deterministicky, protože ten kód prostě, jak přečtete, jak ho přiložíte do netlistu, to jde udělat celkem. Ale to, jakým způsobem to umístíte na to FPGAčko, jakým způsobem to propojíte, to už deterministicky udělat nejde. To je NP složitý úkol, čili tam jsou nějaký randomizovaný algoritmy, který v podstatě, zjednodušně řečeno, oni to zkusí nějak umístit a nějak zaroutovat a teď zjistí, že třeba tady to nemá jak zaroutovat, tak to nějak náhodně zkusí přeházet a zkoušejí se v tom vrtat, mají nějakou heuristiku, jak se to snaží prostě dokonvergovat do toho stavu, v jakém to má být. A většinou se jim to i povede, pokud nemáte nějaký extrémně velký nebo extrémně rychlej obvod. A jako důsledek je, že když to pustíte dvakrát za sebou, tak vám z toho vypadne v podstatě po každý jiný výsledek. Jo, čili může se stát, když pak máte nějaký třeba větší nebo složitější obvod, který máte na hranici časování, že vám to třeba těsně se nestíhá, tak to můžete zkusit pustit párkrát za sebou a ono vám to třeba na počtvrtý se mu to podaří poskládat, takže se to stíhá. No a tam je těch bitů konfigurace nejvíc. Tady mám takovou hezkou animačku, aby jsme si ukázali, kde všude jsou bity. Tady máte nákres toho vnitřku toho logického bloku, že jo, dva luty, 2Dčka a mezi tím všechno možné to propojení, který musí být konfigurovatelný, aby my jsme si dokázali vybrat, jestli chceme jenom jeden LUT, nebo LUT a Dčko, nebo jenom Dčko a tak. Těch logických bloků, ty logické bloky jsou připojeny do propojovací sítě, což znamená, to jsou další konfigurovatelné propoje v těchto místech, které rozhodují, jestli zrovna ten logický blok a který ten jeho vstup a výstup bude propojený na který ten globální rozvod. No a logických bloků je tam samozřejmě plno, řádově to jsou tisíce i víc. A všechny ty globální rozvody samozřejmě jsou propojeny mezi sebou. Tady to si můžete představit, že na každém tom křížku je programovatelný spínač, takže vy si pak můžete říct v podstatě, který dráty mají být spolu pospojované, když víte, že z tohohle logického bloku potřebujete sem dotáhnout signál, tak pak víte, že tímhle drátem musíte spojit tohle tady nemůžete, ty jsou obsazený už, tak musíte spojit tenhle, dovedete to sem a tady tímhle svislým drátem můžete jít do tohohle. To je v podstatě to, co řeší ten poslední krok v tom design flow, ten route. Jo, ten place ten řeší, že použijete tohle Dčko a sem dáte LUT. A pak ten poslední krok, ten route, ten řeší, jakým způsobem se to pozapojuje. Jestli tady ještě je volno, aby to mohl pozapojovat rovnou, nebo jestli to bude muset táhnout tudy, nebo někudy úplně jinudy, jestli to vůbec půjde. No a tohle všechno je konfigurační paměť. Což znamená, to je obsah těch lutů, je to nastavení těch Dček, je to nastavení všech těch propojení, ať už těch lokálních propojení v těch logických blokách, nebo těch globálních propojení v těch sítích, nastavení napěťových standardů, pull upů, pull downů. Všechno v podstatě, co jde na tom FPGAčku nastavit, tak je v konfigurační paměti. Což znamená, krom toho, že to FPGAčko má ty logické prvky, které vy můžete použít, tak tam někde nad tím nebo pod tím má ještě velkou vrstvu konfiguračních bitů, který pro vás jsou v podstatě průhledný jako pro programátory, pro uživatele toho FPGAčka, do kterých právě vy musíte nahrát ten bitstream a tím, že tam nahráte ten bitstream, tak tím zapnete ty správné spínače a nakonfigurujete ty správné luty tak, jak mají být. Je to taky jedno z takových hlavních rozlišovacích jako znaků FPGAček, z čeho mají tu konfigurační paměť udělanou. To je to, co jsem zmiňoval na začátku toho Microsemi, že ty dělají radiační FPGAčka z flešky.
takový základ, to, co se dělá nejvíce, co je nejrozšířenější, že ty konfigurační paměti máte SRAMkový. Je to nejrozšířenější, protože je to ten stejný proces CMOSovej, ze kterého se dělá zbytek čipu, což znamená, vy máte jedny masky, jak na čip, na tu vaši logiku, tak na tu konfigurační paměť, prostě vypálíte čip najednou. Nevýhoda je, že SRAMka si nepamatuje hodnotu, že? Takže když vy to zařízení vypnete a znovu zapnete, tak je hluchý a nic neumí. Takže tam se musí potom řešit nějakého externího zdroje, to jsem zmínil taky na začátku, že jaký bitstream, nebo někde vprostřed, jaký bitstream generujete, když třeba přes flashku, protože když máte SRAMkový FPGAčko a chcete, aby to fungovalo po zapnutí systému, abyste nemuseli po každý připojovat USBčko a nahrávat to znova, že jo, tak vedle musíte dát nějakou konfigurační flashku, ze které si to bude schopný natáhnout. Když si připlatíte, tak můžete mít konfigurační paměť ve flashce, což znamená, jsou to dva procesy, nejdřív CMOSovej ty základní logiky a pak ta flashka do toho, což je dražší, menší FPGAčka, není to tolik rozšířený, ale pamatuje si to i po vypnutí a jak už jsem říkal, s tou radiací je to trochu odolnější, protože do SRAMky, když střelí nějaká ionizovaná částice, tak ji dokáže mnohem snáž překlopit než tu flashku, tam to chce mnohem větší energii, aby to překlopilo. No a pak takový úplně maximální hardcore je antifuse, což jsou v podstatě jednorázový přepalitelné pojistky. Když pak opravdu to chcete mít někde, kde nechcete řešit, jestli vám to tu konfiguraci zapomene po radiaci nebo po výpadku napájení nebo po čemkoliv, tak šáhnete po antifuse. Nevýhoda je, že už to nikdy nepřeprogramujete, že? Protože když tam ty pojistky jednou přepálíte tak, jak mají být, tak tím pádem ztrácíte to péčko v tom FPGA. No, bloky dalších funkcí, to už je v podstatě konec toho. Jak jsem říkal, jednoučelový funkce pálený do křemíku, když se ví, že se něco používá častěji, nebo že je něco potřeba ještě předtím, než to FPGAčko nakonfigurujete, tak je to tam vypálený přímo do křemíku. Čili je to třeba ten JTAG, který se používá na to programování, na testování toho FPGAčka jako takového, ne toho obvodu, který samozřejmě můžete i použít na ten obvod, co si dovnitř děláte, ale primárně je to určený pro to FPGAčko jako čip jako takovej. Bývá tam pálený master od SPIka, protože po SPIku se právě připojuje ta konfigurační paměť flashová, takže většinou FPGAčko má pár pinů dedikovaných vyloženě na to, že když FPGAčko zapnete, i když ještě nic neumí, není naprogramovaný, tak na těchto čtyřech pinech sedí master SPIka a když mu na ty piny připojíte flashovou paměť, tak on je schopný, to FPGAčko je schopný do té paměti si šáhnout, natáhnout si z ní bitstream a v podstatě z té paměti nabutovat. Jsou to hodinové obvody. Jmenuje se to různě podle toho, co to, jakou funkci to implementuje, který výrobce to dělá, syntéza frekvence, že přivedete hodiny do FPGAčka, můžete si z nich udělat nějaký jiný, vyčistíte jitter, posunete to fázově. Dost často tam jsou bramky, nebo taky blokové paměti, různě se to jmenuje. V podstatě velký bloky paměti, že vy když potřebujete v FPGAčku paměť, obecně v FPGAčku paměť je problém, protože tam máte ty Dčka, občas jdou použít luty jako paměť, ale ty paměti tam máte v podstatě pár bitů, pár megabitů třeba v celém FPGAčku. Čili dělají se vyloženě bloky speciálně prostě paměti jako paměti. I tak to není žádný terno, máte tam pár desítek, pár stovek maximálně bitů třeba paměti v FPGAčku, ale už je tam aspoň něco. Další nejrozšířenější jsou bloky na digitální procesing, hardwareové sčítačky, násobičky a takovýhle bloky. No a aktuálně takový moderní trend je taky už přidávat k FPGAčkům rovnou i procesory. Co znamená, můžete třeba od Xilinxe, Altera to dělá taky, akorát nepoužívá ARMy, používá něco trochu jiného. A od Xilinxe můžete koupit třeba chip Zynq, což je FPGAčko, nebo to je chip, kde máte většinu toho chipu, máte FPGAčko a vedle toho FPGAčka jsou pálený dvě ARMové jádra rovnou. A sběrnice, v podstatě paměťové sběrnice z těch armových jader jsou rovnou drátama vytažený takhle do toho FPGAčka. Což vy si můžete v FPGAčku udělat vlastní periferii libovolnou. Na armu si pustíte Linux a normálně přes, jako kdybyste přistupovali do paměti, přistupujete do té vlastní periferie a něco vám to třeba dělá. Tak. Vnitřnosti. Poslední ukázka. Pak už končíme hlavní přednášku. Koukám, že už mi tam pomalu začínáte usínat. Tak jenom v rychlosti. Koukneme na tu sčítačku, co jsme dělali, což znamená tenhle ten obvod. A co to vlastně udělalo? Ve chvíli, kdy jsme dali syntézu, tak on vzal tohle schéma a první co, jak jsem říkal, dělá z toho kód.
Což znamená, že když tady najdeme sčítačka.vhf, podle čeho je to řazení, pro boha, podle datumu. Sčítačka.vhf, kód. Tohle je kód, který on vyrobil z našeho schématu. Jo, vidíte, že tady si připravil, vytáhl si z knihovny XOR, OR a AND. A pak dál dva ENDy, dva XORy, jeden OR, to je přesně to, co my tam máme, a pospojoval to nějakýma drátama. Jo, tadyhle je vstup, výstup, ESCO. V podstatě už jako kdybychom jeli s, jako kdybychom jeli s kódem. Když se pustí implementace, tak tady vám ukážu až ten poslední krok, což je náhled v podstatě do toho, jak to vypadá konkrétně už v tom FPGAčku. Jo, tohle je jakože pohled na FPGAčko ze zhora. Když se do toho zazoomuje, tak je vidět, že tady jsou ty propojovací dráty. A tadyhle jsou ty logické bloky. Když si otevřem nějaký logický blok, tak v něm vidíte, co jsme viděli v datasheetu, dva luty a dvě Dčka. Když si najdem Ačko, což je ten vstup náš jeden. Ne, jiný okno. Tak to je tadyhle ve spod dole. Stupně výstupní buňce. Zase to je to schéma, co jsme viděli u té stupně výstupní buňky. Tadyhle jsou dvě Dčka na řízení třetího stavu, dvě Dčka na výstup z FPGAčka. To se nepoužívá, používá se jenom spinu rovnou drát do logiky. Ani nepoužíváme tady to Dčko, protože my tam žádný Dčko nemáme, máme jenom kombinační logiku. Z toho IOB bloku to vede do routovací sítě, což znamená přes matici, tady někam do vodorovných dráh. Vodorovnou dráhou to vede sem. To je zrovna vodorovná dráha, která vede jenom přes 6 políček, což znamená tady končí, musí zpátky do routovací matice, musí obsadit jinou dráhu, která vede přes dalších 6 políček. Tady přejde na svislou, nahoru, blá, až to dojede sem. Jo, což znamená takhle odsaď od pinu, to dotáhne tu naši logiku sem. A tady už vidíte, že přicházejí i k Ačku se přidává i Bčko a C in někde. A celý to leze tady do toho logického bloku, kde vidíme vítězoslavně dva použitý luty. Což v podstatě přesně odpovídá, kde byly luty. Tadyhle těm dvěma lutům. Jo, do obou těch lutů vidíme, že jsou použity jenom tři z těch vstupů vždycky. Tady se můžeme kouknout asi, co z toho leze. Jak se jmenuje ten pin, který z toho leze? C obuv, S obuv. Což znamená, tohle to je ten součet. Což znamená, tenhle ten spodní lut, ten nám dělá tu součtovou logiku. Když na to klikneme, tak tadyhle vidíte rovnici. Co na ten výstup vidíte to XOR těch tří vstupů. Přesně tak, jak jsme si na začátku napsali rovnici, přesně tak, jak jsme to naklikali do schématu. No a tak dále, tady to vede zase z lutu tímhletím drátem, teď nevím tohle, jestli je S-ko nebo C-čko, někde by to mělo psát C-čko. Tak tadyhle máme ten součet, když už jsme koukali na součet a zase součet vede do routovací matice a routováním někam, blá, na výstup. Že to odkaď kam to tahá, je daný tím, který piny jsme použili. Protože ten, kdo dělal tu vývojovou desku, tak tlačítka připojil sem a ledky připojil sem. Což znamená, my když jsme udělali logiku, která bere přepínače a zobrazuje na ledkách, tak on to prostě umístil někam takhle po cestě. Nemá tam žádný hodiny, my jsme mu nedali žádný omezení, na jaký frekvenci to má fungovat, takže to prostě naházel nějak, jak se mu to tam vešlo. Teď zase vidíte, že to vypadá, že tak jako objíždí, třeba tady mezi tím nebyla kratší cesta. A nebo se nesnažil najít kratší cestu, protože jsme mu neřekli žádný omezení, aby se snažil.
No, tady je co? Tady jsou výstupní bloky, zase výstupní blok. Vidíme v podstatě to tež, co na začátku, akorát to tady nepoužívá tu výstupní cestu, ale používá to tady tu vstupní cestu. A jde to na pin to jde na ledku. A ledkou to něco dělá. Tak, příklad. No a tím v podstatě končíme. Takže se můžete probrat, abyste taky ještě v klidu mohli odcestovat domů. Je plno věcí, o kterých by se ještě dalo mluvit. Plno věcí, které s těmi FPGAčkama souvisejí a který, když se tomu budete nějak chtít věnovat, nebo když se tomu budete muset věnovat, tak byste o nich měli aspoň tušit. Ani to nebudu vyjmenovávat. Pokud by vás to zajímalo, tak zkus třeba písněte do dílny na e-mail do Bastlírny. A je tady na konci slajdu je uvedené jako na feedback. A můžeme se třeba domluvit, jestli uděláme nějaký pokračování přednášky nebo nějakou třeba zaměřenou na nějakou konkrétní část. Tady jsem vypsal ještě pár materiálů, když byste se tomu chtěli věnovat. Tyhle ty první dva ty jsou celkem hezký, jsou česky, což je celkem plus. A je to takový vyloženě jako do začátku prostě, od úplných začátků, co si pořídit. Ty jsou teda spíš zaměřený na ty FPGA-CZ, ty víc zaměřený na Alteru. Takže to zase poznáte aspoň druhého výrobce. Jo, jsou tam informace o demobordech třeba, kde se na eBay dají zalevno pořídit, jaký demobordy je, jak to programovat a tak. Open Course, to je velký repozitář kódů hardwareových pro FPGAčka, pro ASICy, pro vás asi teda použitelný pro FPGAčka. OHVR jsou stránky tady naše cerňácký, což je taky v podstatě open repository na hardwareové projekty. Dají se tam občas najít zajímavé věci a nejenom hardwareové projekty tam jsou, ale jsou tam i k tomu různý tooly a nástroje a tak. Tady jsou ukázky různých kódů. To je zase zaměřený na Verilog, takže to, když byste chtěli si rozšířit obzory o další programovací jazyk, tak to je fajn. A pak tato stránka, která nemá s FPGAčkama jako takovýma nic společného, ale je to zobrazovač graf průběhu, v podstatě zobrazovač waveformu, průběhu signálu, skriptovaný v takovým celkem přijatelným jazyku. Takže všechny ty průběhy, co jsem měl teď tady v prezentaci, to mělo jich tam moc nebylo, tak ty byly dělaný v tomhle tom a když byste potřebovali někam do prezentace nebo třeba i si jenom urovnat myšlenky a nakreslit si nějaký průběhy, tak dá se to v tom dost dobře naklikat, má to k tomu hezký help. No a pak, když byste chtěli pracovat opravdu s nějakými FPGAčkama, tak je potřeba dokumentace, stránky výrobce, dokumentace k čipu, dokumentace k vývojové desce, dokumentace k vývojovému prostředí a tak. Tak. A co vy tam? Spíte? Nespíte? Máte nějaký dotazy? Mě by zajímalo, už se mě někdy stalo, že jste ho tam nacpal tolik, že ti to FPGAčko nevzalo, jako, že se to tam nevešlo. Jo, ale uměle. Čili nedostal jsem se ještě do takové situace, kdybych fakt potřeboval něco udělat a nevešlo se to tam. Jo, ale když jsme ozařovali FPGAčka na cyklotronu, na protonem svazku, aby jsme viděli, co dělají v radiaci, tak to jsme se tam toho snažili nacpat co nejvíc, čili záměrně jsme byli právě na té hranici, kde se to tam nevešlo. Jo, nebo když jsem jako diplomku jsem dělal lámání jedné šifry na FPGAčku, čili tam taky bylo v podstatě účelem využít to FPGAčko co nejvíc, čili se tam člověk toho snažil nacpat co nejvíc. Tak jako v takovýchhle umělých případech, jo, ale jinak v podstatě, i když si koupíte nějaký základní demoboard na eBay, nějaký levnej, tak vám bude muset dát hodně, nebo dá vám hodně práce vymyslet něco, co do toho nacpět, abyste to fakt zaplnili. Jsou to i to, co se... Pokud koupíte něco aspoň trochu novějšího, pokud nešáhnete opravdu po něčem z roku 1998, což máme v dílně pár takových demobordů, kdybyste chtěli, můžete si je vzít, tak je to v podstatě ta velikost vás aspoň ze začátku nemusí vůbec trápit. Jsem
Zkoušel jsi někdy nějaký ty levnější demo boardy třeba z eBay? Ne. Stydím se za to, ale ještě ne. Zatím mám kolem sebe dost větších hraček, se kterými si můžu hrát. Tak, máte k tomu něco ještě? Někdo? Tak, takže já vám děkuji za pozornost. Vydrželi jste to se mnou teda krásně dlouhou dobu. Omlouvám se, že jsem vás zdržel tak dlouho. Tímto končí přednáška. Kdo byste chtěli, tak se můžete odebrat dolů do sklepa, do mučírny, prohlídnout si MacGyvera, pokud jste ho třeba někdo z vás ještě neviděli. Co vy dva tam vzadu? Vy jste zbyli teda jako nováčci už tam jediný. Víte o MacGyveru? Jo, asi jo, když už víte o baskických středách, tak to už asi tušíte, že? Tak to asi pro vás není nic moc novýho. A ode mě, než úplně tady skončí prezentace, nebo teda prezentace už skončila, a než se rozpustíte, pokud byste chtěli, tak vám můžu ukázat takovou trochu rozšířenější ukázku, jak psát kód, jak si udělat v FPGAčku vlastní procesor a ten jak naprogramovat. Ale to jenom pokud byste, tak řekněme na 20 minut by to ještě bylo, ale to jenom pokud byste vyloženě chtěli. Pokud jste ještě schopni vnímat. Myslím si, že do zákonu už to být asi nemusí, ale je to jedinečná příležitost, protože vlastně fosfora tak často na to reportujeme. Jo, tak jsme pro. Jo? Jo, tak to zkusíme. Tak, na to už nemám žádný slajdy, tak se nebudem zdržovat slajdama aspoň. Fosfora. Chceš to dát znamu nebo ne? Jo, chcete, mě to fuk. Já už záznam vypnu. Tak vypnout stream. Vypnout stream a nechat záznam, až tak se to rozstříhá. Tak se rozluč pro to, tak. Jo, rozluč se pro stream. Cože? Rozluč se pro stream. Cože se? No tak jestli dáme to ten stream, že jo? Že kdyby, když se bude vypínat stream, aby si se rozloučil s divákama na streamu. Rozluč, sorry, já rozuměl, rozhoď se a přemýšlel jsem, jestli mám mluvit o 5 vteřin posunutý od toho, co ukazuje. Občas ten zvuk to přenáší trochu prapodivně. Takže já vám děkuji za pozornost. Rád jsem vás viděl, když jsem vás neviděl, snad vám to aspoň něco dalo. A mějte se hezky. Dobrý, můžeme mluvit normálně.